Servus lidi, vítám vás na dnešním livestreamu, jak jinak než ze hry Shakes & Fidget, a samozřejmě dneska 2,5 hodinky celý zbývá do konce elevátoru, protože se dáme už, bych řekl, klasický finální pušování. Furbiči, vítej, Denisy, čavec, jsem rád, že jsi tady včas, protože dneska to bude velká hyperájíčka, moro, dobrý večer, snad ty čikony ready a bude přidávat vody. No, jako bez toho ty Němce úplně neurveme, co si budeme. Anetko, dobrý večer přeju. No, spíš podvečer, já jsem zvyklý, že streamu o typu 8 už je večer, ale ještě je venku světlo, takže řekněme, že podvečer. Honzeku, čau čau, zdravím všechny močály, Lukáši, vítej na streamu, Tomáši, čau čau. Budně, nech to není okaté, ale také staty náhodné pridávat by nebylo zlé, ale staty jsou permanentní, furbiči, to by pak bylo vidět v těch statistikách, že jo, oni ty statistiky hlavně Němci docela řeší, takže tam musíme opatrně, ale nějaký čikornýho procento tam určitě jako padnou, takže o to bych se vůbec nebál. Paradoxy, Kristýno, poprvé včas zdravím, vítejte, čau čau. Proč 144p obraz, protože si to musíš přepnout bohy, klasicky. Ondro Krejčí, ahoj, ahoj. Hele, půjdeme rovnou na to, plány následující. Na začátku si uděláme takovou tu denní klasiku v elevátoru, co jsem dělal na každý postavě. Nejdřív na F16, pak na EU5, pak na EU8. A vlastně jak budeme na EU8, tak tam to rovnou spojíme už s finálním pušováním, protože tam budu muset ještě protočit ty zbraně a vlastně itemy nebo nějaký runy na odolnosti. Takže tak a pak se budeme postupně na se vracet a skončíme samozřejmě na F16. Mám domluvenýho Moro je tady taky, promiňte. Moro je tady taky, ale mám domluvenýho Revelena, že nám se bude postupně posílat aktualizace toho, jak se vyvíjí situace v dalších nejlepších zahraničních seších. Takže myslím si, že to bude docela hypeček, uvidíme. Je teda pravda, už je teda, než se do toho pustíme, tak si dám možná chviličku takový vykecávací chviličku. Doufám, že jste měli příjemný víkend, protože já jsem si po dlouhé době, možná poprvé letos, udělal víkend takovej víkend jenom pro Davida, že jsem neměl pořádně nic v plánu, ale potřeboval jsem hrozně moc věcí udělat v domácnosti, takže to se mi povedlo, tak nějak skoro všechno. A dneska hádám, že i u vás byl neuvěřitelný počasí, kámo, já jsem měl Malta vibes.
Protože to bylo fakt jako, no skoro, vlastně bylo tak hezky jak na Maltě, takže, no i tak teplo, takže jsem si dal nějaký 20-kilometrový okruh, jsem docela vyflusej popravdě, takže když tak si uprostřed streamu, kdyby mi to nějak přestalo mlet, udělám kávičku, ale myslím si, že to bude úplně v pořádku, myslím si, že se do toho dostanu, a no, už se pomalu do toho dostávám, tak teď jenom vydržet až do konce, a já potom ještě budu natáčet video z EU8, takže dneska to bude dlouhej streamerskej den. Není možné, aby někdo dokázal legální cestou, co teď se nedají za 2-3 dny navýšit o 100 000 základů třeba jen třeba v inteligenci? Co to? To byl nějaký komentář, Denisy? To jsem neviděl. Každopádně jde to, když dost dlouho šetříš goldy, což nikdo z nás asi nedělá, doufám teda, protože teď ty staty jsou potřeba právě na finální pušování, nebo spíš byly potřeba na celý elevátor, ale... Možná jo, já nevím, pokud někomu zázračně v našem cechu přibydou staty, tak určitě měl našetřený goldy. Zarec v elevátorském finišovém pekle, tak jdeme na to, Revlene, jdeme na to. Jinak teda musím říct, že musím propálit, že kluci se nějak domluvili, že udělají, nebo že hrozně moc lidí začne finálně pušovat až poslední půl hodinu. Což mi přijde trochu na knop, protože ono často... Třeba to moje finální pušování, vím, že bude jako dražší a delší než vaše asi, ale mi to trvá třeba 3/4 hodiny, jakože tady na té postavě a dřív ještě na V45. Poprvé nebude V45 nakonec z elevátoru, kámo, to bude set, ale to nějak zvládneme. A kluci to chcou udělat za půl hodiny, takže uvidíme a doufám, že server bude v pohodě, že se nic nepokazí, protože máme v plánu epický finish a myslím si, že na komentování to pro mě bude velmi v pořádku. Rising Phoenix podskočili na 7,3 milionů na F21, jen pro info, když tak info můžu dávat i já do chatu. Krisino můžeš, ale myslím si, že Revelant to bude, že on má tady ty všechny servery a nejlepší cechy podchycený, takže určitě můžeš, ale zrovna toho Rising Phoenixu si myslím, že se úplně nebojíme, protože přece jenom jako máme náskok skoro 700 000 bodů, což by mělo být dostatečný, ještě vzhledem k tomu, že my sami budeme pushovat. Prostě kámo, dobrý den i tobě. Však kludně jich můžete rovnou aj nechat, nech si myslí, že jsme mali biliony zlata a čekali na toto. No, však pořádku. Ne, já si myslím, že nic prostě to, ale pokud to urveme, jako takhle, obhajujeme druhý místo aktuálně, pokud to urveme, nebo pokud se nám to povede a pokud bychom, nedej bože, skončili první, což nevím, co by se muselo stát, tak to bude jenom naše zásluha. A myslím si, že aby jsme skončili první, tak bychom museli se přiblížit třeba k 9 milionům tokenů, což je insane, to by museli všichni ještě udělat třeba 30 pater, což se nestane, nebo 20, což se nestane, ale uvidíme, jsem zvědavej. Horizon včera dal lehce přes 8 milionů, asi si to chtěli jenom odškrtnout a víc už to nehrotili, takže taky jako skvělý výkon, ale já si myslím, že my tam ještě nějakých 100 tisíc, pár set tisíc navíc přihodíme. U nás je to tak Island vibe. Island vibe. Jak to? Kde je paradoxy? 1 miliardu goldu dát gamble? A ono se dá sázet 1 miliarda goldu? 200 milionů. Jako asi tam jde zadat nějakým příkazem, ale... Neskoušel jsem a asi je to zbytečný, hele. Asi je to zbytečný. Já jsem si dal na Maltě real gambu v kasínu. Obrali mě, takže už. Mám gamby dost. Když se budu chtělat gambu všech jsem fidget, tak si v legendárku půjdu k pavoukovi pro 5 klíčů a uvidíme. No nic, hele, jdeme si udělat tu... Dostaneme se tam, kde bylo moje předchozí maximum z prvního dne, teďka jakoby na ten rozjezd, což mi přijde docela vhodný, a taky to bude asi hodně rychlý, ale pražský začneme tou EU8, tam bude to protáčení, kámo, epic event, poslední asi, na všech mých postavách na hodně dlouhou dobu, protože pak už nebude důvod, budou jenom legendárka, že jo? Na EU5 už ani neměním itemy z toho legendárka, tam fakt si legendárko budu jenom grind na EU5 a na EU8 možná taky už, no, od příštího legendárka bude ještě velikonoční, tam samozřejmě pogrindím nový itemy, ale pak už to bude asi všechno k čarodějnici a vydělávání na legendárku, no. Taková ta dungeon stopovská klasička. Legendeusy, čau, Goldbet, ok, Míšo, dobrý večer. Jo, ježišmarja, já jsem úplně najetej, že říkám dobrý večer, ačkoliv dneska není, ale Míša řekla dobrý večer, takže dobrý večer. Approved. Lomeno Goldbet, tak já to tak jako jenom, počkej, a seber mi to ty goldy, ne, nebudu to zkoušet, kámo, ne, já jsem najistoty v tom životě, já žádnou gambu nepotřebuju. Říkám, 50 euro prostranej v kasínu mi stačilo. A tím se moje real gamba, nebo prostě nějaká moje gamba, vyčerpala, nebo potřeba gamby vyčerpala a
A jsem úplně spokojený, hele, jsem úplně spokojený. Jsem nenápadně koupil 10k hub preventivně a uvidíme, co z toho padne. Ty vole, preventivních 10k hub, to máš tak na rok, ne? Pokud si nebudeš dělat úplný nějaký bláznoviny. Nebo pokud nejseš na EU 10, tam samozřejmě na EU 10 by se těch 10 000 hub rozpustilo asi hodně rychle. Vzhledem k tomu, že to je nový server. Tak hele, 9 pater, tam mi přijde docela fajnový, jo, to je dobrý. Tím se krásně posuneme na to moje současný maximum. A uvidíme, jestli pak budu schopný s těma čokoládkama, tím, že teďka dávají vlastně poslední den i 20% damage navíc, tak jestli budu schopný se pak ještě víc posouvat jenom skrz tady ty čokoládky, anebo jestli budu už potřeba zařadit nějaké kritičky, nějaké boosty inteligence, případně boosty výdrže, uvidíme, budeme nad tím samozřejmě špekulovat. Runy mám nachystaný na přeměňování, takže myslím si, že s více jak 1000 houbama to tady dneska večer neukončím. Což je docela crazy. Já mám 5000 hub do elevátoru, jak nic. Jak je to v Chikony, by the way? Kde je? Chikony, a jo, Chikony taky takticky čeká na push. OK, tak to já tady dělám úplně to, to já tady dělám úplně neplechu nám v tom cechu. Tak počkej, on je teďka o... Na stejným, ne, on ještě o 3 patra výš. A já už mám víc bodů. OK, to se mi líbí, takže můj... Tady secret, ne secret, ale takový malinký goal, jenom osobní, mít víc elevátor tokenů než Chikony, tak se asi splní, ale tak samozřejmě jako v rámci, my jsme se to ani nepsali, takže to ani není nějaký soupeření mezi náma, to je jenom tak pro mě, a samozřejmě velký goal je dát přes 200 000 bodů, už jsme tady raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, tady jsem se mohl kouknout doleva na umístění a... Už 6 borců to zvládlo, takže uvidíme, jestli se k ním, no ne, určitě se k ním připojím, uvidíme, jak moc, jestli ještě zvládnu někoho předehnat, ale myslím si, že borci taky ještě budou trošku pushovat. OK, já myslím, že tady bychom to mohli zatím nechat, samozřejmě se sem vrátíme, ale necháme to ještě teďka zahojit a půjdeme rychle na EU5, tam to bude úplně jako giga rychlý. Tak. Zvyšuju sušenky, pekelné žetony, ty čokoládky ano. Jdeš gambit, Denis, jo, tak držím palce. Ne, čokoládky dávají jenom dneska 20% damage, to kolik ti dávají procent damage se zvyšuje každý den o 2%, první den 0, 2, 4, 6, 8 až 20. 10k hub je za měsíc pryč, stačilo mi to na EU 9, na EU 10 zatím ani koru, ty jdeš free to play na EU 10, pak to tleskám, tichej pod tomu, hlasitej potlesk, protože já už, kámo, nemůžu na nový server, já už bych to nezvládl prostě bez... Ani eko bych to nezvládl. Tyvo, tady mám připravenou dobrou bombu. Ani eko bych to nezvládl, takže... já bych tam zase nechal ty vole... Já bych tam zase nechal auto, jak na EU8. Takže nelze. Pro mě jsou nový servery letos prohibited. A možná i zítra určitě. Možná i příští rok. Uvidíme. Pozdravil jsem tě 7 rokov dozadu, jako malé děcko, lol. No tak já jsem byl tehdy taky relativně malé děcko. Tak vítej. Kafino je vodec, OK, tak vítej na streamu, čau. Já doufám, řekl bych, že ačkoliv teda zhlídnutí a celkově jako reakce, nebo spíš jako tomu neodpovídají, tak si myslím, že od toho, tyva, od kdy tak, no, od ty EU5, EU8, prostě si myslím, že dělám nejlepší videa, prostě to jsem kdy dělal, možná ne ty jako long term, tam samozřejmě nějaký ty videa třeba z roku 2019, 2020, 2021 z S15, tehdejší, jsou samozřejmě legendární a nepřekonatelný, ale jako obecně overall si myslím, že ten content je teďka nejlepší, co jsem kdy dělal, protože mám samozřejmě jako nejvíc možností za celou tu dobu, takže možná budeš překvapen, co tady na tom kanále po takové době najdeš, pokud jsi mě sledoval jako malej, nebo před dlouhou dobou a teďka se po dlouhé době vrátil. Tady máte kodík a on ten kodík ještě funguje, může někdo ověřit, jestli Discord Anniversary 5 ještě funguje, a když tak já bych to připnul. Tak jsem prohrál miliardu goldů, dal jsem levou a byl za střed. Kámo, střed je to skoro vždycky. Střed je to skoro vždycky. Ale taky bych ti poradil, abys dal levou. Já jsem strana levá, takže jsem asi levák, že jsme tady minule řešili ty, v jaký kapse nosíte telefon, takže já bych dal určitě levou, ale ta střední cesta. Narvat si telefon do poklopce, nejde, ale střední cesta je taky cesta. Kámo, randomově tady začínám střílet, tady konec. Gomagore, čau. Rudé jeličí, taky, vítej na streamu, čau. Jedu free to play a mám
mám řekla, jako má, mám řekla bych, já jsem si máma řekla, co ti řekla máma, mám řekla bych docela silný cek a docela se i držím s těma ekopejtivým hráčema, s tím level 97 a pořád jsem větší level než pár lidí v cechu, to bylo, z toho byl confused, tyva, proč já furt používám ty anglicizmy, Sobol mě zabije potom zase na Discordu, to nesnáší úplně, prej teda. Sobol a Tegrt, tomu Tegrtko, právě se divili, že oni poskládali jakoby nějaký jakoby eko až pay-to-win československý cech a právě se divili, co se stalo s tebou, protože jsi taky jako ohlašovala, že budeš, nebo že už máš najít jako spoustu lidí pay-to-win na EU10 a vzhledem k tomu, že jsi tam zatím utrchila nula hub, tak předpokládám, že plány se změnily. OK, takže tady jsme zase na mým současným maximu, takže to tady necháme, samozřejmě se vrátíme velmi brzo, ale zatím to necháme, ježišmarja, kámo, tady bych i roztočil nějakých pár tisíc houbíček v tom elevátoru, ale bohužel to tady nebude mít absolutně význam. Ne kvůli tomu, že bychom se mohli nějak posunout, ale protože tam ty patra teďka hrozně jumpujou, já vám to ukážu potom v realitě, asi i na té EU8, ale hlavně vám to pak ukážu té tabulce, pokud by to teda bude fungovat, pokud mě nezhoří noťas u toho. Dalamandame, dobré odpoledne, to je správně, odpoledne, právě jako teď je odpoledne, to není ještě večer, takže dobré odpoledne i tobě. Funguje? OK. Tudíž, můžu to skopírovat? Můžu to skopírovat. Takže dáme tam kód a hezky to připnu, až něco napíšete, protože teď tam to fucking srdíčko, kámo, tady to úplně nesnáším, vole. To je největší kravina, jakou tam Google mohl dát. Právě jsem dostal zbraň s více než 14 rozstylem, je to bug nebo je to hodně vzácné? Gekone, na jakým levelu? Jestli jsi level třeba jako 1, 2, 3, tak je to docela normální. Jestli na vyšším nebo nějakým vysokým levelu, tak je to kurňa vzácný, ale už jsem to viděl několikrát, i třeba na levelech 500. Booster, dobrý večer, čau, incomingu také, tak teď se nemůžeme zhodnout na tom, jestli je odpoledne nebo večer, takže budeme říkat večer zase, vlastně máme to Míša approved, takže musíme večer, přesně právě kapsa telefon, případně elektronku a v levé kapse kamo elektronku, hoď to do prčic. Zbytečně vyhozený peníze, kupračí houbičky, ale to taky říkat nebudu, protože už, ty už jich i tak kupuješ extrémně hodně, takže, takže to nechám tak. Bezeminko, čau, hezký nedělní podvečer. Největší gama by byla vygrifovat hromadu statů a potom to celé vsadit? Tak ono to stejně nejde vsadit víc jak ta miliarda, ne? Nemůžeš vsadit prostě 10 miliard, doufám. Anonym Ray, čau. Tak z pay-to-win cechu se stal takový spíš eko, ale lidi dělají co mají, takže stěžovat si nebudou, když ohlásím změnu podmínek, tak je to hotové do 2 dnů, takže krása. OK. Hlavně být CZSK, no, to je jako pro mě logický, když dělám CZSK content nejdůležitější, takže cením. A výborně, už to musím připnout. Díky Michale a vítej i ty na streamečku. Tak. MOT, to jsme my, Mirror of Time, F16, neselých 9 milionů, to je 8 milionů bodů. Horizon má 8 milionů něco přes, ti už se posouvat nebudou. Get of Light 8 milionů 350 tisíc a ten Engagner, jakýsi 7,9 milionů. Tam jediný, co tohle jsou 4 nejlepší cechy, vlastně včetně nás, podle elevátorů, co napsal Revelen, takže všichni sledujte chat, protože Revelen tam bude postupně aktualizovat, kolik mají ty jednotlivý cechy, abych to tady nemusel furt ukazovat. Každopádně sledujte ten Engagner, to je z té F8, ten druhý cech, protože ti měnili nějaký hráče a nevím, jestli už jsou ty jejich žetony všechny započítaný, doufám, protože teď kdyby jim tam skočilo třeba jako 150 tisíc za někoho, tak jsme docela v říti, ale vzhledem k tomu, že, tak, že už jim jako hodně přiskákalo v minulých dnech, tak si myslím, že tohle to už je sestava, kterou mají a už to bude muset prostě odehrát, ale jsou prostě za náma jako v závěsu, no? Takže boj o druhý místo bude ještě jako hodně tough, uvidíme co God of Light, jestli ještě se posunou nějak významně nebo ne. TS6 Cox, hoši vy mě s těma nikama fakt zabijte. Ahoj. Lukáši, čauec. Vsadil Gimli, vsadil 83 miliard a vyhrál to na F2. Gimli? Je to ten Gimli, který hraje i na EU8? Tak to je blázen. To je kolik? To je 8 tisíc, ne počkej. Miliarda je 100, 830 statů. No tak to je hrozný, jako i to je hrozný. Nechápem. Každopádně vážení přátelé. Já bych vám rád ukázal, že ještě jste možná, pokud jste tady byli už na úvodní písničku, kterou tady vždycky dávám jednu, tak jste možná slyšeli nějaké klikání a to proto, že jsem tady ještě obětovával naposledy. Vážení, jeden duo Trigintillion, takže jsem se posunul za 4 dny o 29 řádů. Já si myslím, že to si to zaslouží jako malinkou poklonu.
A nebo aspoň like na tenhle ten stream si myslím, že by byl docela adekvátní odměnou pro mě za tohle. A je to, není tam teda ještě s tímhletím, nemáme šanci na 60% do zbraně, protože to potřebujete mít 100 duo trigintilionů a ta šance je úplně minimální. Ale nějaká 57 na jeden element, 55 na druhý element by tam být mohla. Samozřejmě ty zbraně a ty runy dám pomocníkům AI, protože potom budu točit video zdolávání stinného Jana Kladiváře, na to se úplně mega těším. Doufám, že mi zbyde nějaká energie, že mi nezhoří jazyk během tohle toho streamu, protože komentuju extrémně aktivně samozřejmě. Takže takže to jsou plány. Tady ten elevátor půjdeme až pod posléze, protože si nejdřív jdem protočit ty zbraně, aby nás to nestálo ani o houbičku navíc. Jinak gratulka k Hel, dobrý výsledek, děkuju moc bezejmenko, děkuju moc. A jsem zvědavý potom na vás, jak to tam pofúzujete. Co to dáváš, až vám, co platíš? Ty cechy, až vás fúznou servery. 20 korun českých a 69 haléřů from Tadedav, zdravím. Potržítko Kugi Flex. Já jsem se bál, že Tardaf nedojde a nebude tady posílat zase donaty s smajlíkama nekonečný, takže vítejte tady na streamu a děkuju moc za 20 korunový příspěvek. CZSK jsme od začátku, jen jednou jsme museli vzít cizince jen jako rychlou náhradu. Hele, to je to taky, bychom jsme dělali i my na EU8, Kristýno, tak jako takový ty, ale jako je to k ním docela neúctivý, ale musí to být, hele. Jako lepší, než mít prostě o 10 rytířů méně, že jo, chápu. Pokud mám level 47 na EU10, mám počkat na legendární gem použít do zbraně, nebo mám počkat, pokud budem vyšší level použiju do zbraně, ten gem bude stejně jakoby pro tebe dobrý jenom pár dní, pak už budeš mít lepší gemy. Jsi teď v Berlíně, jsem teď ve Vídni. Skoro. Do Berlína, tam mě netahy, hochu, tam má ještě čas. tam se asi ani nechci podívat. A takový to jejich náměstí velký, to bych se možná podíval. Zdravím Kuky, mám dotaz, známej má postavu na bývalý S2, je level přes 400 a legendární jevy mu padají zhruba o 200 menší než hráčům s podobným levelem. Co má zvýšit? No buď je ve špatném cechu s malejma rytířema, cechovníma, tady těma, potřebuje být v cechu, kde je ideálně 1000, a nebo má špatný důl na drahokami, takže musí vylepšit důl na drahokami. Very easy. No nic, Bante, ahoj. Sadky i zbydou houby, no pod dnešku se bojím, že moc ne. Hele, reálně jsem, kámo, jsem takový dement už z té hry, že jsem reálně přemýšlel nad tím, že bych dobil všechny winterpacky a k tomu ještě jeden vozík a vyskypoval bych Akademii 20 a důl nad rohokami 20 a pak jsem, a protože Knight to taky udělal, Knight dobil všechny packy a má Akademii 20 a důl 18 a pak jsem říkal, ty jsi David, jsi úplně mentál, vole, utratit 7000 za to, že bys tady jako zvýšíš čísla na budovách a nebude z toho reálně žádný content. Mě jako, samozřejmě jakoby ta morálně mi to trošku tížilo, ale nějak jsem věděl, že se to třeba vrátí, takže nevadilo mi utratit prostě dvakrát 10 000 na streamu na začátku EU8, protože z toho byly legendární streamy, jakože extrémně dobrý a myslím si, že i já se na ně prostě, až budu mít někdy čas, až budu nemocný třeba, tak se na ně někdy zpětně podívám, protože byli skvělí, ale a právě to, jo, jako utratil jsem spoustu hub a byl z toho jako hodně contentu, nebo jakoby kvalitní content, ale kámo, utratit kámo tolik peněz za skipování budov, prostě na druhu na drahokami 20, jako cením Knighta, ale ty vole, takový srdcař asi nejsem, no. Já když už utrácím, tak musí to být, tak to musí být na content je moje zaklínadlo. Já asi jdu koupit zase Eco Mastera, incomingu, nikdy jsem nebyl proti. Přemýšlím, jestli bude nějaký video teďka, jo, je tam nový video pro členy, takže určitě se to vyplatí, takzvaně. Kdy stream z Amsterdamu? To asi, tam se asi neplánuji zatím podívat. Mě spíš lákají ty, kámo, teď ta Malta mě úplně namlsala, protože mě spíš lákají ty středomořské ostrovy, no. Nebo i ty, co jsou u Afriky, Kanáry. Knight je ale businessman, ale content z toho nedělá, no. Jo, no tak Knight je specifický případ. Knight máš 6 print za 3 roky, let's go. EU8 start byl legendární, jo. Za skipování budeme k noční můry, stačí mi začátky se radou skipování pevnosti, pak už nikdy. No. Až budu jednou fakt bohatý, což nevím jak dokážu, vole, když budu, jestli budu pracovat ve vědě. Tak, musím se vypracovat v nějaký firmě asi. Tak, půjdu na poslední server EU169 a dobiju si tam 500 000 houbiček a poskypuju si důl na stovku během prvního legendárka. Splnil jsem si svůj dětský sen, že budu mít někdy fakt jako dobrou postavu, jakože prostě, nevím, sen, když mi bylo 13 třeba.
tak si musím splnit i sen, kdy, že si vyskypuju důl na 100 během prvního legendárka. Ach jo. To je správně, správně, bandite. Zuki, čau, čau, čau. Kypr dáme pak, nebo Korfu? Korfu si myslím, že lepší, na tom Kypru toho moc nebude. Dobrý nápad, dal bych. Zase někdy buď na podzim, nebo na konci zimy, jako hodně to fitlo, hodně to fitlo. Boostere, já už taky neskipuju. Pěkná pozička, tady na 250 je krásně. A to já mám ještě, já jsem viděl, no, jaký gisli svarmil. Ale tohle je ještě predpozička, myslím si, že umím i líp, uvidíme. Hele, kámo, ježišmarja, tady pak udělám scan všech Němců, kolik z nich má nějaký maximální runy. A kámo, tak počkej, jdem si pro maximální runy, jenom abych mohl svarmit Němce. Let's go! Tak jo, jdeme, roztočíme Epic Event. A... Co jí to dáváš, co platíš? Ty blázen, to je ty vole. 169 korun českých a 0 haléřů from Tadedav, EU 169 je cesta, ušetřím taky, D. Díky moc za 169 korunek a EU 169, na tom se asi můžeme dohodnout. To bude tak za kolik, za 10, za 15, za 10 let, za 10 let, nepočkej, za víc, za 20 let. To stíháme ještě dělat nějaký dukátky. Hele, neměl jsem v plánu kupovat tady tyhle ty jako basic itemy, pokud by neměli na odolnosti, nebo pokud by neměli odolnosti právě, ale kámo, první maximální runa, tak musím, jestli padne ještě kvalita 5, tak vezmu kvalitu 5. Jako určitě mi nepadnou životy 12, jako za goldy dobrý, ale ne za 10 milionů, takže omlouvám se, ale neuznávám tento item. Hlavně potřebuji ty zbraně, ty potřebuji 3 a pak od každý odolnosti teda jednu, včetně celkové odolnosti, protože to pak tím dorovnám na max. Gold, kámo, kdyby tam byl 50 gold, tak nevím, co bych dělal. Co? Ty vole, tak blízko, už bych nemusel přehazovat. Kámo. Hej, já to možná vezmu. A prostě pojedu to s 49% goldem. Ty vole, můžu. Nebo si prostě, nebo, no. Kámo, dobrý. Jakože ne, samozřejmě si budu si furt měnit itemy na goldy, ale abych měl 50%, ale kámo, celková odolnost, aspoň 20? 18, ty vole, to je slabý. Je slabý jak čaj, ale za 1,4 milionu beru. Všema 10, a to je jak nějaká odolnost, že jo? No, šance na epic předmět, kurva. OK, tak to nic, a za 9 milionů už vůbec ne. Takže za rok, no to ne jako skor chceš jíst, cože boostere, promiň, na co reaguješ, kam se dává jako tvůrce, když bych tě chtěl podpořit, až budu kupovat houby, jsem asi slepý, hele musíš být Petře, musíš to kupovat přes home.sofgame.net a máš tam, normálně to jako klikneš a, já, hele, možná dneska budu nějaký houby dokupovat, tak ti to když tak ukážu, ale normálně tam je jako kolonka creator code nebo kód tvůrce, nebo nevím, jestli je to česky nebo anglicky a mělo by to být jako nepřehlédnutelný. Takže možná, hele, možná budu dneska dokupovat něco, takže ti to když tak ukážu. Každopádně děkuju moc za plánovanou podporu. Bičíku, děkuju moc, vítej na streamu, budu se snažit. Já jsem dojel na tuto uhu a vidím tam u sebe tu pozici 350, tak jsem si musel jít pro Braille, jestli vůbec vidím dobře. No jo, asi ti to hra ještě nestíhla překreslit. 20%, ale... Ale to nevadí, bylo to, ty vole, první zbraň, jde nám o runu, no hlavně, jako bych, chtěl bych i dobrou zbraň nějakou, ale jde nám hlavně o runu. 55% je banger. 51 za 8 milionů, ty vole, ty kokos, to je dilema, špatný rozstýl, ty zbraně všechno špatně, ale já si vezmu aspoň nějaký pomocníka, nebo aspoň tu runu použiju, ale ta zbraň jako nebyla dobrá, no. Dochází goldy, jsem nedomyslel, mám ještě dlouhou, kámo, to jsem vůbec nedomyslel, jsem úplně posral. Okay. Uvidíme, no. No, jestli ty zbraně budou padat takhle, nebo jakoby jedna padla, jo, ale jestli budou ty spíš ty runy padat takhle, tak nevím. 47%. No, bohužel, no. 49 je podle to nejlepší, co mi mohlo padnout, protože ta šance na maximální runy tam asi ještě není. Za 10 milionů, kámo, ty vole. Ne, já budu asi grifovat dneska. Já jsem to posral s tou hospodou. Čtyřicet dva? Co to je? Kámo, co to je za mrt? Jako ta zbraně luxusní, ale kámo, co? Já jsem myslel, že minimum je třeba 48.
Tak to je rakec jak svině, kámo. Tak to jsem ještě rád, vole, za 51, no a jsem bez goldu, skvělý. Skvělý, vole. Fakt, vole, výborný. Tohle už nechci. Moje goldy, já si myslím, že to bude stačit. Ne. Já si budu muset ukončit tu hospodu, já tam mám totiž quest nachystaný na to. 14% zítřečně, kámo. Tam mám quest na, teda, jo, quest na, už na hledání mazlíčka potom na večer. Z toho 13. patra z dolanýho. Jo, jasně, vole, takže mi teďka budou padat celkový odolnosti. A vůbec nebudu potřebovat tady ty mierdy, že jo. Kámo, že bych chtěl přes odolnosti celkový, to je blbost, ne? Ne, není. Není. Já jsem projebal, vole, 5000, no, jak gratul. Ale kámo, to už mi ne, radši to pojedu přes normální single odolností elementový, než přes celkový. Okej, okay, kámo, to jsou... Proč mi tady ta proč mi to stálo 10 mega a tohle? A proč tohle stojí 1,7? Já jsem smutnej. Jsem počítal s tím, že ty epiky nebudou stát 10 mega. Že bude mě ta hra bude hodná. A úplně jako... Totální jumbo reduxi tu mi dává. Oheň. Díky táto, to skoro mám, no. Teda skoro nemám. No jasně, vole, ještě mi ukáž, vole. Ještě mi ukáž jednou 48% gold, to víš, že jo. 49 ideálně. Ach jo. Chtěl jsem se zeptat, už hraju na... Už hraju na S12, nebo spíš tehdejší S12, 12 let, a tak mě zajímalo, jestli jsi někdy slyšel něco zajímavého o S12, nebo jestli tam znáš nějaké OP postavy. Hele, Kubo, já jsem všechno od S9 po S14 považoval za totálně dead. Takže vůbec jsem o tom nic neslyšel, vůbec nevím, jestli tam někdo hrál, jako jaká fakt dobrá postava. A teďka, jak to splynulo, tak se na to už ani nemůžu podívat, takže omlouvám se, ale nevím. Čau kuky, doklikal jsem víc, už nedám, chtěl jsem dát 140k, dal si 167, ty kokos, ladisi, dobrý, děkuju moc tomu, děkuju. Spíš jako, bude to kolektivní výkon cechu a přispěl teda měrou obrovskou, takže, ale jo, jako díky moc za snahu. No ne za snahu, za ten jako úspěch. To se řekl blbě. Hele jo, tohle stačí, je to levný, ještě pak potřebuju blesk a máme full odolnosti a pak už půjdu jenom čistě po těch zbraních. Případně po nějaké té maximální rovně, kdyby padla třeba taková kvalitka, vůbec bych se nezlobil. To není úplně to, co hledám. Jako rozpíle... Kámo, tak to si děláš, prdel. To je vtipné. Já jsem myslel, no tak to je úplně, to je tragédie jak svině. Ale ta jako zbraň dobrá, jo. Zbraň dobrá, má vyšší damage. Takže na pomocníka bych vzal nějaký, jo. Ty, kolik mi tady dává? Kolik mi to dává goldu? Mhm, tak tady si tady goldu nevyděláme. Já nevím. No tak tady to prčic, ne. Yes. Kámo, goldy. Yes. Tak počkej. No tak to určitě ne. Bojový mák, to bych mohl. Tady nějakýho tady toho trapáka sfarmíme. Ein, zwei, drei. Ještě musím pozici. Very good. A ještě potřebuju najít drahoka. Ty hejte, kámo, to jsou questy zas. No tak dobrý, tak odkliknu teda demonický portál. To jsem chtěl udělat až potom s těma maximálníma runama, ale v tom cechu to stejně neudělá moc velký rozdíl. Super, co ještě potřebuju? Za dva? Holýma rukama, no tak dávej. Zautočíme nějakýho loupáka. Ježiš, to je, není to Čech dobrý, doufám. Tak, bomba. A jedem. Goldy. Kámo, kdyby se to teďka buglo. Ha! To by bylo hrozný. To možná nám varovit to zbraň, čeče. Možná. Jako je rozptyl, jakoby na propláchnutí spíš na vara. I s tou runou zatím. Vlastně proč ne, že? Šup. Ale potřebujeme víc jako, potřebujeme víc. 40%. No, Moro, to je hezký, ale úplně neskytnu gemi, no, když se mi staví důl. Jako Maximko je dobrý s těma runama, no, ale chápu, já vlastně ještě ani nemám jako šanci na maximální runy, takže nemůžu na to brečet, no. Oheň a chlad, blesk mi chybí, díky táto. Hej, a kam, a ty goldy? Ty mě pijou krev. Drahý jak prase.
Má to runu úplně na prd. Já jsem se bál, já jsem mám tu 51-čkovou nevzal, chápeš to? Extrém. Kam s tím? Na máru, škváru? No, ty vole, to je... To ještě ne, to kámo, nebudu dávat mámark jakou špatnou zbraň. Tadle, ta má malý rozptyl, no, ale třeba na Kunigundu by byla asi v pohodě. 9 mega, já nevím, kluci. Já to tady asi rozprodám, no. Ty vole, tady ještě můžu rozprodat, zdar. Ještě žiju. Ale stejně potřebuji jako ještě, minimálně dva itemy koupit, takže... Ty vole, to je skem toto! To je taková skemáž. Chlad. Dobrý, díky táto, počkej, ten už mám. Ne, to nechci! Kámo! To je takový skem ta hra zase. 55% runu. Jak jsem si mohl myslet, že mi padne třeba 57. Jsem byl úplně naivní. Kvalita 5, no vole, za 10 mega, děkuju. Ježiš, to je rak. Promiňte, omlouvám se, přijdou nějaký goldy, nedá se svítit. Nedá se svítit, hra je prostě skem. Podívejte, oskorské pláni, byli tady připravený, kvůli tady tomu mazlíčkovi a nebude nic. A ono to asi jedno, no, jestli to najdu zítra nebo pozejtří, ale... Milseku, dobrý večer, díky moc. No, večer znamená po videu, po tom, co zdolám to podzemko, který chci. Kiroji Sukato, dobrý večer, dobrý večer. Teďka podzemka sundávat nebudu, ale... G-Faster na streamu, ty kokos, nazdar, čau čau, dobře se vede, což tady poprvé, ne, hezky, já jsem jednu dobu na streamy chodil, myslím, že když začal Tiger Woods, ale to už je teda pěkná řádka let, můžeš odkliknout už questy, už je po 18, takže najdeš toho mazlíčka, ale, hoši, vy mi nerozumíte, to byl mazlíček za zdolání skinného kladiváře, je úplně jedno, jestli najdu večer nebo ráno. Šlo o to, že nemám to pozemko ještě zdelaný, že jo. Ale kvalitku asi vezmu, no. Jako... Mně mi jasný, že to pak najdu v legendárku, ale takhle se mi tam těch run na sebe vyjde fakt hodně, takže budu to pak muset nějak rozdělit. Rozdistribuovat. Hej, 240 lidí? Ty kokos. Hezky. Dobrý večer všem a ty lajčíky by to teda chtělo trošku poladit. 39. To je bída. Myslíš, že solidní runy máš a jako mám solidní runy, ale co je, 51 je nejlepší, to je úplně, to je tragédie, kámo. To je tragédie. To chcem, 55 aspoň. Pojď. Kámo, samý zbraně na všechno, pojď mi. To je kancíř jak svině, je to hrozný, ale ta zbraně je v pohodě, protože je na všechno. Takže kdyby padla na má, ne na všechno, je hlavně na, má dobrý rozptyl, to jsem chtěl říct celou dobu. Takže kdyby padla potom na mágášu pro pláchnu, tak teoreticky by šla. Takže už mám 4 zbraně, 5, takže už fakt potřebuju jenom ten chlad, ne, blesk. A teda ještě teda snad mi padne nějaká trochu lepší OK, neříkám nic. Bych teoreticky mohl poskládat všechno dneska už, kromě šance na epic předmět, že? Tu vlastně nepotřebuju, takže... OK, dobrý. Ale prostě... YES! Tak kvůli tomuhle jsem, kámo, grindil celou dobu, celý poslední 4 dny, obětoval, vole, to posranýho správce arény, každej půl hodinu, pak každou hodinu, nakonec každý 2 hodiny, dneska konkrétně. Kvůli té... Ježiš, tak jsem přišel o houbu, kámo. Kvůli téhle z té jedné zbraní. Je to tady, boys. Je to tady. Je vypečená, je tam. To je přesně ona. Jako, čekal jsem, že mi padne jako trošku víc, jako nějakých rozumných. Kvůli... Protože jsem jako... Počítám s tím na toho kladiváře, jo? Takže jsem zvědavý, jaký tam pak budou procenta tady s těmahle jako runama, které mi popadaly. Ale aspoň něco, no. Okay, vezmu tohle. Nějaký goldy máme, chtělský známe, šup tam s tím. Fuhu, OK. Myslím, že tahle zbraň je dost v pohodě. Ale runu chci rozhodně tuto. Bomba. Drahokamec výjmeme. Dáme tam tenhle.
vylepšíme... Let's go! Kdybyste se divili, proč vylepšuju zbraň 20krát, tak proto, že Batmágovi to připisuje vlastně bonusy jednak jako normálně, jak všem ostatním klasám, ale hlavně se z toho počítá i bonus třídy, takže Batmág je jediná klasa, kde se reálně vyplatí vylepšovat zbraň víc než ostatní itemy, takže to jen tak pro přehlednost. Tebe můžu poslat do věčných lovišť, ty seš úplně k ničemu, tady pana Želvy Ninju propláchneme. OK. Tohle by mohlo fungovat. Jasně. Tohle... Jsem to možná uspěchal. Počkej. Schválně, jo, na Kunigundu, prosím. Ale stejně si myslím, že Mára má lepší zbraň, tečka. Fajn, a tohle se by teda mohlo jít na Kunigundu. Ale stejně ještě potřebuji protáčet, protože mě chybí ta jedna odolnost, takže ještě tomu chvilku dáme. No, pár houbiček spíš a... Chlad. Potřebuji ten blesk, ne? Ty vole, kámo. Tragikomedie, fakt. No, jak dlouho to vidíš dneska? Do 8, Fildo. Na streamu první, ale pár videí jsem viděl, jsem začal po dlouhé době zase SF a pár lidí na streamu mi říkalo, že si sem tam ke mně zavítal, tak mi to milé potěšilo. Jo. Hlavně na tom začátku Tiger Ghostu, teďka už na to bohužel nemám čas, hezky. No jo, kámo, Metin a Shakesy, to je velká provázanost. Reálně se tady na streamu často o Metinu bavíme, protože to je tak, no, třetina lidí, co hrajou Shakesy, někdy aspoň Metin zkusila, já jsem teda jako velký hráč, kdysi, no, hodně dávno, na Syndicateu ještě, to už je pěkná řádka let, ale jo, baví mě to, mám to jako hru, kterou videa sleduju taky a mám to jako hru, kterou je taková, že ju nechci už hrát, protože to žere hrozně moc času, jsou nějaký ty Shakesy, ale rád se na ní podívám, takže tak. Když vás ty, já si myslím, že pay to win hry jsou jako diagnóza, do toho jak jednou spadneš a jsi ochotný v tom spendovat ty prachy, tak už ti to nepustí. Nechceš hrát žádný normální hry, který si koupíš za 25-50 euro a máš desítky hodin zábavy, ne, ty to chceš hrát jako tu free to play a pak do ní nasázet jako stovky euro, klasika taková. Andro, taky po dlouhé době, dobrý večer, čau, vítám tě na streamu. Jak to děláš, že máš trojí žráda pro mazlíčky? Tak teďka po tom elevátoru si myslím, že to není dost tak těžký. No, tryhardní elevátor, no. Nějak si myslím, že víc v tom není. OK. Opovaž se padnout, kámo, na Máru. Ty vole! Bože! Dej mi sílu. Hele, zatím to měnit nebudu. Tuhle stvora tím pádem můžu poslat úplně do kopru. Nazdar. Ale máme v záloze, aspoň zase nějaká trošku decentní runa. Mně kámo furt chybí ta blesková runa, chápeš to? Nechápu, kolik si ta hra jako představuje, že do toho dám hub, než mi padne fucking jedna blesková runa. To už jednou mám. A na pomocníky se to teďka nehodí, nebo vlastně ne, protože já ty pomocníky budu, že jo, rozebírat hnedka, jak dám to jedno podzemko. Kvůli dungeon stopu samozřejmě, takže tak. Takže nemá cenu tam hrotit runy, když pak stejně ty itemy půjdou do kopru. Dneska večer ideálně. Kámo, to je... Reálně padne epic předmět. Kámo, to si strží do prčic. Třeba jednu odolnost. A nebo goldy 50%, hele, to bych taky uvítal. A třeba... Já jsem to měl přes ty celkový odolnosti, to jsem úplně posral. Jako teďka už je těžko, protože teďka je to prostě vabank, co ti padne. Strč někam. No tak není, no, vole, tak celkový odolnosti asi, jsou asi meta dneska. Bych nevěděl, že jako, kolik bych já, 4 bych musel mít, že? Ne, jo, 4 abych měl česky. Ach, stejně aspoň jako, ještě pořád můžeme zkusit pohledat nějakou zbraň k tomu, takže... Ale je to jako tragédie, takže jako, není co to úplně waste. A blesk a chlad, kámo, blesk a chlad, no tak to pozor. Já stejně potřebuji nějakou novou zbraň na Kunigundu, že? To prdele. Ne, mě nepadne žádná zbraň na Kunigundu. Pomoc. To jsem smutnej.
Jako si na tom s runami vlastně, mám jeden duo Trigintillion, takže jsem těsně pod šancí na nad maximální runy, ale nějak, nebo pod šancí na všechny maximální runy, třeba na odolnosti, ale nějaký už mě padly. Třeba XP nebo životy, tohle je hodně blízko. Tak co, budeme na Kunigundu? To je nejhorší zbraňkám, jakou Kunigundě můžu dát, to je fakt strašné, nej, to asi nebudu dělat, já ji asi nechám tuhletu. Nevím, no. Prosím, už jenom tu jednu jedinou runu. Odolnost bleskem. Hned. Nediskutuj se mnou. Tyle, já jsem tak smutnej. Já jsem to měl brát od začátku, ty chlady, teda ty celkový odolnosti. Už bych to měl dávno, třikrát. Kámon. Ta hra mě zase tak podělává, jako vždycky. No, G-Faster je tam nějaký společný pattern, že ten Shake Summit jsou hodně provázaný. Většinou, když teda spadl do WoWka, jo, nebo do něčeho takového, tak, takže jo, WoWko tam jako neplatíš tolik, jo, nejde zase tak pay to win, možná to není vůbec pay to win, ale to je spíš jako hodně o čase, takže to pak do toho nespadlo, no, ale... Já jsem právě, počkej, já jsem čel, jako, začal jsem na Metinu, pak nějak v 20 začal Shakes, takže jsem, jo, hrál Metin a u toho si klikal Shakes a pak jsem teda přišel na World of Tanks a tam jsem taky skysnul pár let a od té doby už v zásadě nic nehraju a jsem polapen tady v tomhle tom u Shakesu, hlavně z toho, že teda, že hlavně kvůli tomu, že z toho dělám content. Vlčáku, čau, dobrý večer, což je Metin? Lukáši, máš tady G-Faster, máš tady největšího experta na vše možné taktiky, ale hádám, že tu Ashi ti neschválí, no. A možná jo. Vojta žáku, čau. Ty vás tady, kolik vás tady je dneska, tak 205, jo, ne, možná. No, dobrý odhad, a ty lajky jsou teda bída, no, aspoň těch 100 lajčíků by to chtělo. Hej kámo, no, tak budeme kupovat nějaký winterpacky. Budeme kupovat nějaký winterpekáče, protože jsem to trošku podělal. A padne mi 51, chápeš to? Ale tady dobře, že jsem koupil tyhle ty boty, protože dohromady to dá 76, takže tady tohle by mi nestačilo, tady ty úplně tragický rukavice. Plesnivý, hloupý, úplně zbytečný. Nedám to ani na Marka, kámo, když do kotle, jdeš prostě pryč. Fajn. Tudíž. Dáme to... Počkej, dáme si anketku. Oslovte své publikum, to přesně chci. Jakou zbraň na Kunigundu? Starou, novou. Poraďte mi, prosím. Stará vypadá takhle. Obrovský rozptyl, ale nižší průměr damage a nová vypadá takhle. Samozřejmě přehodím runu minimálně. Takže dejte vědět, co si o to myslíte. Až když jsem, co to má rád, jo. Jako Márovi asi dám, no. Jsou to nějaký houby navíc. Tohle dám Varovi. Tyž to je kámo zase dražší, než jsem myslel, protože jsem to úplně mi ta hra zase vyškolila, naprosto. A úplně jsem to zase udělal tím, nebo donutila mě to udělat tím nejdražším možným způsobem, jakým to jde, že jo, klasicky. To je tady ještě kámen, který můžu dát asi na Berta, ne? Tak to je trošku poznat. No, tady dáme Bertovi. Boosty. Tak, šup, poklízíme, počkej, tohle to ještě nebudeme poklízet, tady se pak, to pak vyházíme. Starou, jo. Jako, je to na jedno jediný podzemko potom, je to na jedno jediný podzemko, kterým je samozřejmě tady Johnny Kladivář, takže... Že to zase asi nebude takový rozdíl, no. Ježišmarja, kámo. Ten chat. Nejvíc, jak je zatím nejvyšší zdolané patro v Shadow Monster Grotu? Hele, vím o tom, že je nejvyšší zdolaný šestý. Dal ho Lajčík. A
budeme doufám, pokud všechno klapne, tak budu mít zase Mariovu postavu do videa, kde budeme zdolávat 5. i 6. Shadow Monster Grotto, takže to bude třeba jako jedna z 15 postav, která to vůbec to 6. Monster Grotto dá, takže budete mít úplně nejexkluzivnější content, který vám vůbec dokážu přinést. Já v dětství taky dlouho hrál Shirk Symmetin, ale překvapilo mě, jak moc lidi hráli obě hry, nebo kolikrát pořád hrajou. No má to něco do sebe. Já jako popravdě z těch takových těch flashovek, no prolížičovej her, MMORPG, jak byl Shakes, tak všichni ostatní tak nějak pozdechali, minimálně po tom, co vypli Adobe Flash Player. Ale ten Shake se furt drží a já přemýšlím, jestli jako bylo ještě něco takového v té době, protože ty to byly jako zdaleka největší, jako Shakes, na Shakesu se, nevím, popravdě, podle Metin, ten největší hype Metinu, vlastně minula YouTubeová doba, že fakt ten Metin měl největší hype třeba v roce 2010 a tehdy ještě YouTube moc nejel, ale ten Shakes to fakt chytl, že Shakes vyletěl a YouTube letěl, YouTubeři letěli. Takže Nitus, nevím, jestli se ho pamatuje z té doby, na tom vařil třeba 20 000 lídnutí na každém videu v tom roce 2013, takže... No a přemýšlím, jestli tam byla ještě nějaká takováhle podobná hra. To je pay to win. Tehdy nebyla tak pay to win, nutno podotknout. No nepadá mi nic. A Eldru? To byl nějaký server, jo? Vovko je, ano, Vovko je zase trojnásobný zabiják času. V Metinu i v Shakesu si ten čas můžeš koupit, to je pravda. Píškote, čau čau, dobrý večer. Divoký kmeny, jako divoký, ne, divoký kmeny jsem možná jsem někdy zapl, já jsem hral Ikariam, jakože fakt úplně moje prvokina tady z těch her byl Ikariam, ale to jsem nedal nikdy ani korunu, že jo. Soccer Star, Gladiátus, ten byl asi taky hodně populární, ale to bylo ještě před Shakesem, zásadně před Shakesem. Hero Zero, kámo, to nikoho nezajímalo nikdy, to byla vždycky akorát levnější, no ne levnější, menší verze Shakese. Jakože jo, třeba Gilmach na to má video, kde má asi 20 000 lidnutí jedno, ale nikdy to nemělo takový hype jako Shakesy. Takže stará zbraň vyhrála, kdo hlasoval 110 hlasů, 62%, ještě to chvilku nechám dojet, nespěcháme nikam. Houby se budou dobít. Ne, já jsem si myslel, že to v tomu uniknu, ale asi neuniknu, no. Ale hele, já potřebuji ještě stejně dojet tuto uhu, protože nemám, protože potřebuji očarovávat, že jo. A minimálně můžeme potom, hele, dojedeme to, nebo jo, asi jo, asi dojedeme to uhu. Případně, kdyby tam jako úplně jeden z posledních questů padly oskorský plány, tak s tím, s touto uhu ještě počkám. A začneme přihazovat ty runy, no. Možná to bylo trošku, a já jsem vlastně čekal na tu runu, no, takže, a prostě jsem to buď to poseru já, nebo mě posede ta hra, jako nic mezi tím, tady jsem jako doufal, že jedna odolnost na blesk mi padne dřív než 4 odolnosti, jako celkový odolnosti, a nestalo se tak, takže... ale zase mi padla ta druhá zbraň s 59% runou, což ocením jednak, že budu moct přihazovat dvě dobré runy, a potom i na toho stínýho kladiváře, že budu mít dobrou runu já i Kunigunda. Takže vlastně jako, asi jako stálo to zase víc, než jsem čekal, ale je to poslední epic event, takže dejme tomu, kolik máme, 18.30. No, takže budu mít půl hodiny na každou postavu, na každý final pushování. To se nebudu moc zakesávat, to bude jako, to bude drsný. Máme to skýhnout. Ale to všechno, co píšete, jako Bloodmoony, Soccer Starry, to bylo všechny takový jako malý hry, jakože... Nic z toho podle mě nemělo nikdy takový hype jako Shakesy. A nevím teda, jak ten Metin. Říkám, Metin podle mě se minul s tou hlavní jako YouTubeovou dobou, no. Jinak by to bylo taky hodně velký, jakože v 2010 jsme to hráli, ne, dřív ještě, no, 2009, 2010, ne, možná ještě, počkej. Ve čtvrtý třídě to mi bylo 10, ne? A to bylo teda 2009, 2009, 2010, tak to hráli kámo všichni, ve třídě jsme to mastili všichni teda borci, ale občas i nějaký hulky to hráli, nebo se na ně minimálně vydávali. Tak, ne, proč mi to zase takhle, proč zase já, tady člověk úplně krásně vyšpekuluje, aby měl 2,5 minutový poslední quest a ono to pak nalošcuje úplný mierdy. Achik ovej, tudíž, životy 7, životy 8, hele, uschváme si tam ty runy, takže dáme si tady životy 15, kde seš? Životy 15, výborně. Mně napadla, jo, padla mi kvalita, dobrý. Takže tady si pak dáme
kvalit. Počkej. To musím dát úplně chytře. OK, životy jsou v pohodě. Ale kvalitu bych si měl dát někam, kde ju pak nebudu přehazovat. Takže sem dáme kvalitu. Bude to hodně jako wild, ale snad se o tom vyznám. Bude to jinak, než to mám na všech ostatních postavách, tak doufám, že si to pak nějak neprodám omylem. Good! Šance na epic předmět jsem žádnou nevzal. Hele, odolnosti... Počkej. Hej, ono je to fakt jako vyšší dívčí, jo? Vy si myslíte, že tady řeším úplný kraviny bez tak? Ale, actually ne. Odolnosti můžu dát rozhodně semka, změnit... Jo, rozhodně. Změnit runu, takže pod sem. Pod sem kam jdeš. Odolnost proti ohni, změnit runu, odolnost proti chladu, oheň, chlad, tady bude odolnost proti tomu blesku, ale tomu dobrýmu blesku. Pojď sem, kde to je? Blesk 51, jo, tady bude změnit runu. A dám gold rozhodně. Sorry, že teďka neodpovídám, ale soustředím se. Hnedka se podívám, kdo dal damage. Pět pětek na hubky. Pět pětek? To je 50 korun, ne? Jo, dobrý. Díky moc, Vojto, díky moc. Tak, počkej. Ježiši, já to mám bordel, kámo, počkej, kde co chci? Tak jsem v botách. Co chci v botách? Tady mám odolnosti, yes. Semka si můžu dát tu celkovou odolnost. Doufám, jo. A nebo ty goldy. Já jsem se do toho zamotal úplně, já jsem úplně idiot. Nic, vole, sem dám runu 25, celková odolnost, sem dám... Už mi chybí XP a goldy, ne? XP dám... Jo, vole, jak goldy dám třeba semka, no. Tak. Stará, ty vole, nová. Stará zbraň furt vyhrává, ale tyjo, zmenšuje se to. Tak to já nevím, co s tím budem dělat, s tímto výsledkem. Asi tam nechám tu starou teda, no. Když mi teda radíte starou, tak asi nechám starou. Jo, asi jo. Takže zatím kuníku mě změníme takhle runu. Vím, že má teďka lepší runu než já, ale já stejně budu střídat kvůli těm podzemkám, takže žádný stresy. 48, 52, 59, 58, nebudu utrácet těch těch 20 houbiček za 3% pro vara, který stejně bude úplně zbytečný potom v tom souboji proti kladivářovi. No a tím pádem, vážení a milí, jsme ready, ne? Tím pádem si ještě poladím tady, co budu potřebovat měnit. Mám zlato, mám zkušenosti, takže tohleto můžu dát úplně do prčic, tohleto budu chtít ještě měnit, tohleto můžu dát úplně do prčic, tohleto můžu dát úplně do prčic a tohleto bude jediná věc, kterou já budu měnit, pokud budu chtít mít maximum. OK, to už skoro ani nemusím proměnit itemy, ale nechám si tady samozřejmě na maximální bonusy, takže čest. Toto asi můžu rozebrat klidně a tím pádem potřebuji očarovat úplně všechno na sobě, kromě talismanu. Amulet, jasně, předměty chci, talisman, na to kašlu, tohle chci. Ej, vyřízeno a myslím, že jsem neudělal ani žádnou chybu. Zbývá mi 767 hub, no tak to bude chtít ještě docela asi turbo, no minimálně na to video, uvidíme jak na elevátor samotnej. A hodina a půl, takže hraje nám krásná hudba do toho, protože teď to teda bude muset rašovat. Tak jo. Zaber nestíháš do 8, stíhám. Klídeček. Ono to zase tak dlouhý nebude tady, protože tady je pak ten jump kolem nějakého toho 196. podlaží. Každopádně jdeme na to. Jak tady vůbec vypadá? Já si myslím, že jsme první, jak to bylo takhle. Nejsme, no. A Němci teda bohužel zvyšují náskok. Měli asi 150 tisíc ráno. Teďka mají už skoro 200, takže... Obhajujeme druhé místo, no. Tím pádem všichni moji pomocníci mají nový zbraně, kromě tý Kunigundy, no. To mě mrzí, že Kunigunda nedostala novou, jako mohla, ale fakt špatnou, no.
Škoda, mají všichni drahokamy? No dobrý. Žádný drahokam jsem neprovejstil, to je taky dobrý znamení vždycky. Battle fight? Nebo bite fight? Bite fight? Tak to vůbec nevím, kámo. To, o tom jsem nikdy neslyšel. Shakes malo vždy nejlepší hype, ale předtím, než jsem se dozvěděl, co po game jsem hrál Dvest. To mi něco říká, to mi nějaká kovbojka, jakože logicky, to, ani kdybych to jako neznal, tak bych si k tomu dopídil asi, ale to si myslím, že jsem taky hrál, no, jakože třeba 3 dny, ale myslím, že jsem tam účet založil, to je asi nejlíp, jak to můžu říct, účet jsem tam založil. Drakensang, ten jsem taky vyzkoušel, ale to bylo takový, tam už jsem musel moc rád, to už bylo málo klikání, to už bylo... To byl radši ten Shakes, ale. A takže jo, Drakensang to byl takový mezistupeň, meziskok mezi Metinem a Shakesem. A proč bys hrál ty vole Drakensang, když jsem zároveň mastil už dávno Shakesy a Metiny, že jo? Tak uvidíme, kam se... I potom, mimochodem, mám teda plný runy? Výborně, spočítal jsem si to dobře. Uvidíme, kam se dostaneme v hierarchii tady, ty vogo, ale... Jako jakmile tam padne protivník, který je ten element, jaký já mám ve zbraní, tak to začíná skřípat. Ale... Posouváme se. Smeky, čau čau, dobrý večer. Jo, ofík hezky, jak tomu vykat touhu sf? No. Takže jo, musel jsem to vždycky minimalizovat, protože já jsem teda minimálně neměl 2 obrazovky a myslím si, že by mi asi zhořel noťas, kdybych měl na jedné obrazovce Metin a na druhý Shakesy v prohlížeči. Takže vždycky minimalizoval, podíval se, jestli už quest skončil, měl skončit tady za 20 sekund, tak prostě ještě podrapoval nějaký divoký poddaný, že jo, a na opíčku samozřejmě. A pak se vrátil k Shakesům, no, pak se chtěl odkliknout a zase zdropoval, to bylo, no, expil spíš. Tady jsem moc nedropoval, tady jsem jenom expil. Taky to pak podle toho vypadalo. 104 lajků, mnohem lepší, konečně, no, já si myslím, že těch 200 by tomu dneska slušelo, ale uvidíme, kam se potom propracujeme. No, samozřejmě F16, nejzajímavější část nás ještě čeká, 253 lidí, ty kokos, normálně tentokrát první elevátor, kdy přišlo nakonec skoro stejně lidí jako na začátek, to teda respekt. Proč jsme teďka tak zalagovali divně, dobrý, ne, není to dobrý, nevím, co si děje. To minimalizuju. Tohle můžu zavřít, nazdar, tohle můžu zavřít. Mě zase, kámo, mnohem tě spustil nějakou, vole, podprahovou, nějaký podprahový software, ty vole. Nesnáším, se to stane na streamu. Ale pohodně. Hele, jsou to Shakesy, kámo, to můžeme hrát i s jedním FPSkem, to je výhoda oproti Metinu. Hele, zatím pušuju teďka první postavu. Zatím jsem akorát odehrál svoje dosavadní maxima na ostatních postavách a tohle je první postava, kde pušu. Pak půjdeme na EU5, tam si myslím, že to bude jako velmi rychlý, protože tam jako není moc kam se posunout. A pak F16 bude dlouhá, no a tam jsme se stejně s klukama zhodli, že budeme chtít pušovat až jako... Až o půl osmé. aby jsme vytrikovali Němce. Kápeš, vole, levá, pravá, vole, aby se tuší Němec. Okej. Okay. Nám ještě 5 a budeme asi muset přebít na trošku silnější boosty, protože tohle už nám, už to bohužel nefunguje. A tak, máme tady hnedka špenátky. Jo, neříkej mi, že už jsem ve stavu, kde budu muset měnit runy a... To by bylo hodně nepříjemný. Kámo, asi jo, vole. A vždycky teda budu měnit runu tady s kuní bundou. Dobrý vědět. To nepomáhá, aha, nepomáhá. Takže dalším krokem jsou pozlacený špenáty, nebo, ale ty mám 3 teďka, se mi úplně nechce měnit hnedka. Dobrý, prosím tě. Dobrý oheň, takže chladová runa je ještě v pohodě, ale asi, co mi tam ještě může tak jako hezkýho padnout, jo. Kostní sušenka si myslím, že by taky docela síla, tyjo. Hele, zkusíme tohle, zkusíme, co funguje víc, tohle je pozlacený. Uvidíme, jestli mi to nějak pomůže. Okej. Okay. Blesková runa, to jsem furt v pohodě. Nevím, co mi by pomohlo víc proti Lukovi. 12-minutový push na F16 a jo, kolik patr si zapušoval navíc? HPčka asi jako úplně ne. Když HPčka mi zvednou Fireball, takže mrk. Hele, asi už půjdu jenom do pozlacených věcí, jako bez srandy.
No, třeba pozlacený špenát, ten by možná mohl pomoct. Uvidíme, co na to šmejdil. Yes, a chladová runa. Chladová runa je blbá, chladová runa je blbá, musíme jít zpátky na blesk. Ježiš, to žere houby, kámo. No tak to pojedeme dneska do, no teďka tady na streamu do nuly a pak na video budu muset dobít, že jo. Tak. To je život, to je život, to je život, člověk se jim fidget, content creatora, nedá se svítit. Mě neříkej, že ho nedám ani takhle. Kolik doma nejvíc? Cliff má 194. Do prčic, to se ještě poslyšíš, klid prosím tě, 400 houbiček. Netáraj. Tyjo, Forstory, ale to už bylo jako hodně anime, to mě moc nebavilo. Ale taky jsem si tam založil účet a hrál jsem tak do levelu 6, ale to už bylo moc, to byl zase horší verze Metinu prostě. Proč bys hrál horší verzi Metinu, když můžeš hrát normální verzi, když jsi mohl hrát normální verzi Metinu a expit na divokých poddanech a divokých pěšácích. Logicky, ne? Tak, zase něco podlacenýho, ať je to cokoliv. Myslím, že bez podlacení už to... OK, nějaká síla navíc, dej mi. A chladová runa máme bleskovou teďka, takže bychom měli být v klidu. Zase lučišníky, už vím, s čím mám ten... Chápu, to je zase... Tady mám balanční faktor battlemark, takzvaný. Dvouminutový quick battlemark tutoriál, protože tu postavu očividně každý ignoruje, jak držet staty. Hele, základy statu bych držel 50 na 50. A i celkově staty bych držel 50 na 50, takže 50 na 50 je cesta u battlemaga a u vara. No, každá změna runy mě bolí jak svině. Proč já tady vlastně pušu? Já tady pušu jenom proto, že tady chci zase jako dokázat z... Ne. Chci jenom dokázat, že budu mít nejvíc pater v cechu, protože mám jako jediný maximální runy i s nejhorší klásou, ale... Ale jinak je to úplně k ničemu, jo, kdyby se zeptali. Jsem se tady jako honím pipíka, klasicky. Já bych... Ty vole, tohle chci vyzkoušet, kámo. 70% obrana. Proti mágovi, takže proti mágovi se nepočítá obrana, to jsem si mohl získat dřív, uznávám. Co tohle, půjde to? To hodně půjde, říkám, nevím, protože se tak laguje teďka. Ty vole, come on, ale mám jako na to dobrou zbraň, to musím říct, že jsem vybaven poctivě. No škoda, že mi padlo, už mám vlastně... Kdybych měl 50% gold bonus, tak už mi chybí jenom šance na epic předmět, což je reálně úplně zbytečná runa, když tohle byl můj poslední epic event. Takže jsem ho líp, no. Ano, F16 bude zlatý hřeb. Jak dřív bývala V45 místo nudné S15, tak dneska bude hřeb F16, zlatý hřeb. Hey you, čau. Rád tě vidím, rád vás tady všichni vidím, jsem to asi nezdůraznil dostatečně, takže jsem rád, že jste tady, trávíte se mnou takový krásný nedělní den, no, spíš nedělní večer. Pívka mě dotáhli na tu 338 a pušoval jsem z 290, Lucifer, já na to pak mrknu, tak to ti dotáhli kurně hezky a mě taky ještě docela potahávaj. Každopádně se bojím, že s potaháváním bude konec, za chviličku. Ne kvůli houbám, to taky, ale kvůli tomu, že tady bude jako mega jump, co mám za runu? Blesk samozřejmě, takže dáme chlad a v tom chladu si myslím, že i skončím, protože, a to je něco, co najdu teďka, dejte mi jenom malý moment. Elevator list, to přesně potřebuju. Ne, to není ono, takže musím jít přes sebe tu us, jo? Dobře. Jo, kámo, tohle je ten zlom, pojďme se na to společně podívat, když tak tady máte webovku nahoře a je tu normálně na Sephotools a tady vlastně vidíte, že každý podzemko nebo každý patro se obtížňovalo o 240 hlavního slotu a tady na 196. podlaží je najednou o 1000 a pak je to 900, takže jsme dojeli do extrémního jumpu. A myslím si, že už to asi nemá cenu jakoby víc pokoušet, protože to je prostě velký skok. No, jako můžeme to zkusit, když jsem teďka změnil runu, tak můžeme se pokusit třeba, že bych tady třeba ještě 3 ostružiny ukořistil, ale to pak bych zase musel měnit runu, no. Uvidíme. No počkej, je to teda hodně špatný, výborně. Zkusíme do, asi nevím, 180 třeba.
Jo, zkusíme dostat 80 jenom tak rychle. Co bude místo Epic Eventu? Legendárko. A nebudu potřebovat už tak často měnit itemy. Bude stačit legendárko, no, tam dodám poslední podzemka, ochránce neuhořelku a pak už bude Dungeon Stop. Takže tak, takže třetí místečko, 196. podlaží Morokámo s Cliffem, to dali i bez maximálních run. Kolik máte? 30%. Moro má 28, kámo. Ten battlemark je tak špatný a prostě potřebuju vele maximální runy, abych kompenzoval špatnost té klásy, chápeš to? To je v hajzlu toto. Popojedem. Prostě ani ty maximální runy ti nepomůžou, abys dal portál. Ježíš, ta klása je tak bad, kluci a děvčata, tak strašně moc špatná. Ale pozice 12, tak to cením. Tak, myslím, že jsem pomohl zabezpečit nám pozici 2. Uvidíme, jestli to kluci ještě dotáhnou to poslední patro, ale... Hřeje mě to. Tady ten rozdíl je možná způsobený tím, že jsem jel... Ne, to by neudělal tak velký rozdíl, že jsem jel vlastně čokoládky až od patra 70, no od toho prvního, co dává mazličkovský žrádlo, 75 myslím. To myslím, že není tím. To je tím, že kluci udržovali se na vyšším potenciálu, takzvaně, no spíš, jak bych řekl pstruh. Udržovali se na vyšším patře celou dobu, no. Jo, tak tady ukončit hlasování, to už nám je docela k ničemu. No já si myslím, že tohle to už je hotový tady. Ale jako dobrý. Zatím, hele, uvidíme, pak se sem samozřejmě ještě vrátíme zkontrolovat, jak se daří i klukům dalším. Ale... Moro podle mě už nepřijede přes toho vara. A počkej. Cliff je... Demon Hunter. Ha! Tak hoku! Ty přes toho mága určitě nepřijdeš. Neprojdeš. Pojďme se ještě rychle podívat, než budeme pušovat další postavu. Jak... Ty vogo, 38, ok. Jestli má tady někdo... jiné maximální runy. Vím, že... Dobře, Carlos, ty blízko byl a 39% je teda hodně v pořádku. Gil má 31. Kde jsou ti Němci? 36 jsem viděl, ok, sam. Kde je Reckless? On to asi nestih. Vím asi o jedné, Zany, ta by měla mít 48, ok. Nevykliká tak postivě, anebo zatím neměla štěstí, já to nevím teda, proč by tu runu jinak měnila. Teď je otázka, jestli mě maximální runy a odolnosti pomůžou k nějaký jako pozici. Mohli by, že? Tyhle, to nemá žádný odolnosti. Let's go! Kurva, ukáže, že jsou maximální runy k něčemu. Si děláš srandu, ne? No, nedám ani jedno, jo? To nemyslíš vážně? OK. Yes! Dobrý, stačí jednou, to je v pohodě. Vech se nedám, ne? No, tak jsem úplně bez šance. Tady není žádnej, vole. Tady není žádný faktor náhody a tihleti už mají moc vysoký staty. Kurňa! A jsem 15, jo? Cože? To je horší pozice, než jsem měl předtím. A nechci farmit naše. No a jsou silní. Jsou silní bez maximálních run, uznávám. Šarfe má max odolnosti, Vex má skoro max odolnosti, Omnix má zase mega moc velký staty, ale můžeme zkusit dát jeden souboj. Good of Light a Kidali Jump, Revelen. Good of Light nedali, žádný jump nedali, dali nějakých 50 tisíc. A... To je jen poslední, vole, tak pro poslední dva propagační, jak to zaokrouhlíme, ani prd. Nevadí, myslím si, že za mě spokojenost, ty Vajmora mě srovnal, jsem mágem, on to fakt dal. Gratulka, Maro, dobrý pušek svině. Nejdýbečku, čau, omlouvám se za pozdní pozdrav. Výtah do neba a tam bys slyšel Ice Minion, tak to už je věž, jo, Globersko. To je v zásadě to, co ty popisuješ, jako Shadow World, ok. No, nějaká stinná věž, ale já bych spíš byl pro, aby udělali něco úplně kompletně novýho, hele. Výhledově. Dáme si tady 3 hodinky toto. Čekám na teda, jestli mi to hodí alert nebo ne. Luxore, čověc. Dobrý večer. Neboj, stínu F16, nemusíte se bát, všecko stíhám. OK, takže zatím Moro 196,
Za mě dobrý výkon, jediný, kdo má aktuálně už nějaké šance na nějaký rozumný runy, to vypadá, že je Zany, který má 48%, jinak jsem tady nikoho nenašel. A my se teda posuneme na další postavu. Ta bude rychlá. Jak funguje Adventuromat? Tak to bude těžký, hele. Hele, Adventuromat funguje tak, že když odjedeš veškerou touhu, kterou jako máš, jedno jestli s pivama nebo bez piv, tak Adventuromat na úrovni 1 ti tam jakoby druhý den v něm najdeš jakoby jednu touhu navíc, dává ti bonusovou touhu. Za úroveň 2 je to 2 touhy, za úroveň 3 3 touhy, za úroveň 10 10 touhy a pak každá úroveň navíc je plus 2. Takže když máš na úrovni 15, tak každý den, když odjedeš všechnu svoji touhu, tak tam najdeš jakoby 20 touhy bonusový a dává to normálně prostě goldy a expy. Ale když, já nevím, jestli to můžu na nějaký postavě ukázat, když potom bys třeba takhle, když jsi houbičkář a třeba by se ti někdy stalo, že neodjedeš touhu vůbec, že prostě se nepřihlásíš do hry, neodjedeš touhu, tak ty máš možnost si ten adventuromat nabít, naplnit. Tady si pak počítá zásoby na nákup piva 100 a vlastně to funguje tak, že se ti tam ta, se ti ta touha v něm spotřebuje. Ty vole, to je úplně špatně. Nebo takhle, ještě jinak. Když nehoubuješ a neodjedeš touhu, tak v tom adventuromatu nemáš na úrovni 15, nemáš druhý den 20 touhy, ale 120 touhy. Ta jakoby neodjetá touha se ti tam jakoby připíše, takže ti to vlastně jakoby umožňuje ti to vlastně nehrát, ale samozřejmě pak jako přicházíš u nějaký další mechaniky, denní bonus, ale umožňuje to nehrát nějaký den. Ta touha se ti připíše na to adventuromatu. A navíc se pak možnost si ho ještě jakoby dobít houbičkama, tím pádem ti to jakoby se ti tam doplní i houby, který bys jinak utratil za piva. Takže když máš prostě, když semka dobíš 10 houbiček a pak jeden den neodejdeš touhu, tak tady budeš mít 320 touhy vlastně, nebo 300, teďka nevím, možná 300. Asi to vysvětluju hrozně zmateně, ta mechanika je docela komplikovaná, takže, nebo na vysvětlení, každopádně snad z toho něco pobral. Máš to prostě nějakou bonusovou touhu každý den a podle úrovně toho adventuromatu plus si ho můžeš nabít a to ti pomůže potom, když neodejdeš touhu, nebo neodejdeš celou touhu, takže si ho pak budeš moct vybrat druhý den tady v tom adventuromatu. Nevyplatí G-Faster, nevyplatí, protože se tam nepočítají eventy do toho. A nedostáváš z toho žádný itemy, jenom prostě goldy a expy. Žádný houby, žádný itemy, mazlíčkovský žrádlo. Vždycky je lepší tu touhu odjet. To je spíš jako taková pojistka, kdyby si náhodou někdy nestihl odjet, nebo zapomínat, nebo něco takovýho. Tam se dostal pál hlavu. Vysvětlovat adventuromat je docela peklo. I když zrovna to není po hodině a půl streamu. A co, jako zrovna tebe jakoby s délkou streamování, to nemůžeš pochopit, protože ty streamuješ jak třeba 4 hodiny, ne, pravidelně. Takže já jsem Močka, SF creatorská, která si stěžuje, že streamuje už hodinu a půl. Okay. Ne, odejde to samo, nebo takhle, ty na to pak klikneš a jakoby se ti tam simulují nějaký souboje, který bys měl v hospodě. Ale to je úplně jakoby, musíš na to kliknout, ale odejde si to samo, nemůžeš to převést zpátky do hospody, to ne. A už chápu ten dotaz s tím Epic eventem, nebo s tím XP eventem. Tak. EU5, jak říkám, to bude rychlá, tady je maximum max not well 218, Trafus určitě jaký ještě bude pushovat, takže samozřejmě, myslím, že tady mám nejvyšší staty, kvůli drahokamům. Knight má ještě hodně, ale furt jsem na tom trošku líp. A mě, jsem Demon Hunter a on je nejlepší klása na světě. Takže bych měl mít velkou výhodu proti němu. Zkusíme to nejdřív přes sušenky, tak dlouho jak to. Ty vole, ale zlatý špenáty, to zní jaký docela dobře, ale to dávám i s těma sušenkama. No tak zatím sušenky, boys, zatím sušenky. Nebudu jich asi hledat moc, další dva špenáty zlatý. Okay. No už to, hele, tady dáme asi poslední sušenky a už to vezmu zase přes špenát, tyhle další zlatý špenát, jo. OK. Už s tím zlatým špenátem to je špatný. Tady jsem vlastně ve stejné situaci jako na té EU 8, protože tady teďka ty patra brutálně moc zobtížňují. Akorát mám tady jako víc statů zásadně, takže jich pár ještě dám, ale ne moc, OK.
Výborně ještě. Patrona free, to byl hádám, to jsem si hádám lehce pohýloval. No spíš těžce. Tohle asi můžem, jako mám runu. Blesk a mám tady připravený chvát ještě. Já jsem si protočil jednu zbraň, abych měl taky i tady na přihazování run. Jaká je momentální situace kolem Expedic? Expedice byly na EU 7 první měsíc serveru, na EU 9 jsou myslím permanentní a nevím o tom, že by je Playa plánovala zařazovat i na další servery. Takže tak. Zkusíme tady něco se sušenkama. A to už je pozdě, to už je pozdě. Aha! Já vlastně můžu jít se sušenkama, když jsem Demon Hunter, ale jenom tam, kde nejsou mágové. Tady je mág zrovna, takže tady potřebuju ten kritik ideálně, no. OK. A chlad a já mám blesk. Ty vole, mi neříkej, že už tady skončím na prvním mágovi. To je právě ono, proto jsem říkal, že ta EU 5 bude mega rychlá, protože je Demon Hunter, no. Jakoby, to nevypadá úplně dobře, no. Zkusím to jet přes to, přes zlatý pivko, jestli mi to pomůže, ale je dost možný, nebo zlatý kritik teoreticky by taky šel, ale je možný, že tohle se bude prostě konečná, že prostě přijde takhle rychle, protože Demon Hunter proti mágům, no. Tohle bych ještě mohl dát, zkusíme, hele, zabojujeme. Jsem o dvě patra výš než Max Notwell a mám brutální, myslím mák, takže... Jo, takže... Tyvo, má dobrou zbraň. Takže nemá vlastně žádný hardstop. Spíš jakoby jenom statově, ale ne žádnou klásu. Takže... Samozřejmě to dáváš, jako i bez statu. Co platíš? Moje všechtě? Jo, promiň, já si někdo zapomněl přečíst. 20 korun českých a 0 haléřů from Tadedav, kde donáte alerty, potržítko Kugivo. No. Já jel čokoládky do 2.10 a líbí se mi, jak jsem zůstal s malým levelem vysoko v tabulce na můj level na EU 8. Promiň, že jsem nikdo nepřečetl, já jsem tak dlouho čekal na ten alert, až nepřišel. Nevím, zapadl někam, evidentně. Každopádně díky moc za 50 teďka 20 korunek. A ukaž, jak si na tom. Tyva, budu úplně tady hledat půl hodiny. A 13. na ten svůj level, hezky. Za 73, hodně dobrý. Hodně v pořádku. Je to poznat, no, tady všichni kolem tebe mají kromě Gilmáka, a ten ještě odjede, a je to, že jo, creator taky, tak všichni jinak mají vyšší maximální patra, mají stejně, žetonů jak ty, takže dobrá práce, díky za tvoje nasazení. Rafus prý už víc nedá, jakože se mu do toho nechce dávat houby, jak to, že, to je takový rozdíl těch drahokamech. To mi neříkej. No, možná jako jo, ale... Wait, mám tady tabulku. Kde byl tady poslední mák? Tady byl mák... A jo, takže Rafu se na mágovi zaseklej. Jo, takže pokud by dal tohohle, tak se stejně posunenem o dvě patra, kde nejsou žádný žrádla, kromě tohohle samotného. Pak tady tři mágové za sebou, okej. Okay. No tak tam mě hodně potahal, on je taky Demon Hunter, že jo? Tam mě hodně potahali ty staty navíc, co mám z těch drahokamů, protože... Bez toho bych se tam taky ani neškrtnul. Posledních 8 hub třeba. No, to je konec, to je prostě... Rychle došli, rychle pošli, jsem nejlepší z cechu, ale teda jako usmolený dvě patra, protože... Demon Hunter fakt není dobrá klasa na Hlevátor, já nevím, čím to je, ale nejlepší klasa na Hlevátor je prostě mák. Já to nechápu, ale prostě tím, že máte možnost těch velkých krytů, a vlastně můžete si regulovat, jestli chcete víc HPček nebo víc damage, jakoby skrz ty vylepšení, a... nebo kritiky, tak prostě jste strašně schopní se posouvat přes ty patra, kde už mají ty ostatní klasy, který mají nějaký super abilitky a nemůžou je používat proti mágům právě, tak mají prostě hardstop, ale vy ne, vy prostě můžete furt špekulovat, jestli radši víc výdrže, nebo víc brnění, nebo víc damage, nebo větší kritik a prostě můžete vyšpekulovat úplně do nesmyslu, no, takže to je přesně to, co budeme dělat teďka na F16 a to tady určitě všech 250 z vás, nebo kolik vás tady ještě, 300, hodně nice, hele, na openingu Hlevátoru byl pík 340 lidí, takže to jestli překonáme dneska, tak si řeknu, že jako budu hrdej, protože fakt říkám většinou
přišlo třeba 250 lidí na start a pak 150 na konec. A je to úplně nesmyslný, protože ten konec je obecně prostě zajímavější content, no, mimo je pro mě. Takže jo. Jak to vypadá tady s runama, se správcem arény. A jako jde to ještě docela rychle, no. Je to ještě docela rychle, ještě to budu pár dnů hrotit. A bych se ještě posunul, no. Budeme tak kupat houbičky na kladiváře. Ale to až ve videu, Si musím potom aj vyšpekulovat, jaký tam jsou šance. Tož. Hele, dáme teďka chviličku, máme 7, máme hodinu ještě, to je v pohodě. Dáme chviličku, pauzičku, dočtu chat, uklidním se, asi si odskočím, opustím reklamy. A pak na to vlítnem. Ale už jsme přesáhli 8 milionů bodů, vypadá to kurně dobře. Je tady Revelen, aby nám napsal aktuální stav. No, možná proto MKSS ji tam nechcou dát, právě kvůli tomu, že na ní není gold cap a nevyplatilo by se pak jezdit normálně touhu. Pokud by neudělali gold cap třeba, nevím, kolik by musela dát gold cap, aby to nějak fungovalo rozumně. Ako je to s runami a očarováním v adventuromatě? Funguje to podle mě stejně jako v tou normálně v questech. Akorát logicky kvalita je ti na nic a šance na epic předmět je ti na nic. Jaká klasa je podle tebe nejlepší? Dobrá otázka, no, záleží jak na co. Demon Hunter je nejlepší na úvodní push a prvních 300 levelů. Mák je dobrý tak nějak overall, nejzábavnější rozhodně. A na late game bych řekl, že War, Battlemák a Assassin jsou nejlepší. Chápu, netýpečku, viděl jsem a hlavně se to od tebe se přišetl, takže... No, tak jsme se shodli s Rafusem, aniž bych to přečetl. Demon Hunter je hodně na hovno, no, do Hellevátoru. Mágové jsou do Hellevátoru úplně pok. Proto si myslím, že bychom někdy v budoucnu, až nebude takovej rozdíl v těch drahokamech u Němců, mohli ty Němce v Hellevátoru skrz aktivitu předehnat, protože máme brutálně moc mágů. Máme třeba půlku cechu mágů a oni mají třeba 10 mágů maximálně, takže vidíme. Třeba je urvem přes ty mágy, no. Ale tady i ten battlemák je tragický úplně. Jakmile tam potkáš Luka v tom elevátoru, tak seš, musíš hrozně houbovat. Jak v podzemkách, no. Přesně bezejménko. Mage je dobrý pro každou situaci. Pane B, dobrý večer, čau. Vítám tě na streamu. 465? Hele, to je takovej můj tajnej vlhký sen, no. Uvidíme. Od minulého elevátoru, minulý jsem dal něco přes 450 a od té doby vylepšuju jenom inteligenci. Nemám lepší zbraň, to je trošku minus, ale inteligenci mám o hodně víc. F9 jsme už překonali, to je pravda. Revelen. Mirror of Time 8 milionů 56 tisíc, tady vidíme. Horizon měl 8 milionů a 33 tisíc, u nich už to skončilo včera vlastně, takže ty jsme překonali. Get of Light mají 8 milionů 388 tisíc, tak nějaký 320 tisíc, no tak to si asi můžeme nechat zajít chuť. Ale důležitý je, že ten Endgegner, nebo jak se jmenuje ten fucking cech německý, tak má pořád ještě o více jak 100 tisíc míň a to jsme vážení ještě nezačali final pushovat. Ani já, ani zbytek cechů, kteří to mají v plánu, takže čikony taky ne, takže... Luk už není meta. Jako není to špatná klása, ale... Luk je mid prostě, je dobrá klása, ale v ničem nevyniká. Mák vyniká v elevátoru a v zábavnosti obecně. Demon Hunter vyniká v prvních 350 levelech, že máš nejsnadnější push. A... Battlemák je prostě úplně na hovno. Ne, Battlemák je dobrý po level 500, stejně jako var. Ne na podzemka, ale do arény. A to už je to, co tě zajímá po level 500. A ti podzemko, že si ho dáš opět levelu později nebo dřív, to už je ti úplně jedno. Kolik lidí u vás dokončilo Hell 3? Zatím dva jenom, hele, Nikolaj a... Aha, tak tři ještě, Assassin to doklepl. Myslím, že i Gangstar by mohl, kdyby hodně chtěl. Revelen nevím, uvidíme, a Numenor, mrkne na Numenora. Revelen si myslím, že mám málo inteligence na to. Ale Gangstar by mohl určitě. A Numenor, ten taky ne, no, to ti mají málo, ale Gangstar by mohl určitě.
Takže by mohly být 4. A nebo já? Ne, to jsem hodně daleko ještě. To mám kámo úplně Sofínu volbu teďka, protože bych jako chtěl, až dám z jinýho dia, tak bych chtěl vylepšovat výdrž, aby byl prostě co nejefektivnější v pozemkách. A na druhou stranu prostě ten elevátor je takovej fan za toho mága a tam prostě ti výdrž nepomůže. Tam potřebuješ, teďka, kdybych měl tolik výdrže, kolik mám a ušel jenom inteligenci, to bych byl jak Nikolaj, ne? Jo. Actually yes. Tak by to bylo úplně v pohodě a no kámo, já asi pojedu full inteligenci jenom kvůli tomu elevátoru, no. Ale chci být dobrý v pozemkách, to říkám, Sofína volba, to si nevybereš. To proto je ten mák tak dobrá klasa, protože prostě můžeš špekulovat. Když na tou hrou chceš přemýšlet, tak mák je bezkonkurenční. Díky Gilbersko za ujasnění toho adventuru matu. S těma bodama na F16 to trošičku přepálili, my jsme rádi za 2 mega. Jirko, vítej na streamu a... Hele, to byl cíl být co nejlepší, první původní cíl byl být nejlepší československý cech, ale potom, co jsme po prvním dnu zjistili, že nemáme konkurenci, tak naše ambice vzrostly. Já končím na 130k, stejně už ty kotvy v týmu nikam nedotáhnu. Okej, hele, když to nemá cenu, a nejsou tam nějaký větší ambice, buď to na serveru, anebo nebo mezi, v té mezinárodní síni slávy, tak to nemá cenu jako... ty lidi do toho jako mega nutit, protože jim to akorát znechutíš. Mrkneme se tady v mezičase na souboj mezi... Počkej, jak to, že to je Rising Phoenix? S kým máme my souboj? Já jsem... Tebe jsem nechtěl vidět, brácho. To, my nemáme souboj mezi sebou, tak to mě štve. Tak dáme sami sebe a... Jak 42? Kámo, co tam udělali za brekeke? To vyměnili, kámo. Půlku cechu, ne? WTF? Tak to jsem teda nečekal. Kristýna, hello there, tak jako se máte na tom F16? Bude to druhé místo? Bude to druhé místo, Kristýno. Bude to druhé místo. První bohužel asi ne, ale druhý to bude určitě. Jsem rád, že tady vidím po dlouhé době. V jakém místě světově končíte v elevátor? Druhý pravděpodobně, ale musíme to ještě zabojovat. Škoda, že nemáte fight o místo jak my na S35. Co máte na S35? Jestli se můžu zeptat, než se na to podívám, víš tak. Hele, jeden. Končíme. Dva, to je slabý. Přioplý Pepa, ten jich dá určitě víc, jo. Jeden, druhej. Tři dál, myslím. Jak sbírat album, když mám 99% a nemůžu už nic najít? No a záleží, co ti chybí, že jo? Se musíš podívat, já nevím, frapere, co ti chybí. No, podle mě ti chybí příšery. A ty musíš porazit podzemí. Berserk je dobrý? Je dobrý, ale bývá lepší, no. Kvůli tomu, že ho nerfli vůči mágům. Já nejsem na EU9. Globersko, to já to mám puštěný playlist, takže hudbu asi bych se jako v hudbě úplně, tyvo, do naši mágové dostali vypínačky docela, to se sína. Dorzer nám, kam, aha, tak když se nám tam vole kluci nejvyšší levely přihlašujou bez věcí, tak to je pak těžký, no. Všichni hrotí ty vole goldy. Jako by to dělalo nějaký rozdíl. A pak to jako padá. Kolik musíš mít základní statů na všechny patra elevátoru? Záleží za jakou klasu. Za mága si myslím... Za mága ti stačí 450 tisíc. A 200 tisíc výdrže. Tohle zase podle mě úplně... To co má Nikolaj je podle mě úplně... Takový minimum, co potřebuješ, abys dal... to patro 500 už první den. Pokud ho chceš dát až jakoby poslední den, tak si myslím, že by ti stačilo třeba 400 tisíc inteligence. Proč odešel Mikey TNT? Protože chtěl, aby jsme mu pozvali nějaký dva kamoše, který měli úplně tragický postavy a jeli na Tigrovi. Když jsme mu řekli, že ne, že prostě nesplňují požadavky, tak vůbec se naštval, že to prej jsme mu to slíbili a líbnul to. Petitiva, já jsem ještě nedokromil vlastně, já jsem tady všetřil na něco a nevím na co. Ale jako dobrá zásoba žrádla, neříkám nic.
To bych fakt chtěl, kámo, já tam pošlu, kámo, ty tři vozíky a ty budeš můj a portál bude brzo můj. Ne, nepošlu tam tři vozíky na skipy, fakt ne. Fakt ne. Bych musel být zaměstnanec v Rakousku, teda zaměstnaný v normální firmě v Rakousku a ne na škole. Ještě zkontrolujem stav. Piško to nemám, no. Jako tady to půjde podle mě, ale ještě ne tentokrát. To úplně fitle, jak jsem měl vylepšený předměty 20krát. Přemýšlím, jestli... Jo, počkej, já jsem to chtěl... Tyba, bych to úplně prodal, ty pěkný čarodějnici, ale... Ale potřebuji mít potom na tohle to, kámo, proto chci to video točit ještě dneska, protože tady tyhle ty itemy chci hodit čarodějce za 2 staty. Ale tady mám nic moc, no, na proplachování do prčic. Jako mohl bych ty itemy za 5 mega hodit do záchodu a pak doufat, že to, že... Teda do záchodu v čarodějce a doufat, že mi pak padne z kostek itemy a že to nějak doklepu do legendárka, no, ale... Kolik jak tady mám? 9, 10, 11, to 12. Trošku to zredukujeme možná potom ještě večer ve videu. Namáka nejzábavnější? 80/20? Ne. Já namáka jsem to komentoval už tolikrát, že už mě to prostě... To je komplikovaný. Říkám, že to musíš overthinkovat. Videjka pozerám pravidelně? OK, Kristýna, dobrá, to je základ, tak to jsem rád. A je dobrý občas přijít na ten stream a ujistit mě o tom. Takže tak. Dorzer by docela vypínačko. Ne, jak si líčku, pojďme to odpálit, není než čekat. Já tady jenom kontroluju staty. Do myši je AFK, to jsme možná mohli vyměnit. Tady kluci nejsou ještě ani na svým all time maximu. No je, zrovna tady na EU8 by čekal nějaký final pushe, ale ono to asi nemá moc cenu, no. To je moc velký rozdíl tady na těch malých levelech. Tady to skoro už to je na 4. místo, jo? Tady to jsem právě se k tomu chtěl dostat, piško, tady už to taky jako jsme byli úplně beznadějní oproti těm prvním 4 cechům a už ten order lížem jako ze spoda, takže podle mě příště, pokud budem aktivní v elevátoru a i mezi jakoby, mezi ty další 3 měsíce, než bude další elevátor, tak podle mě order už můžeme porazit příště, no, teďka ještě bohužel ne. Tyhle, ten Max not well dal ještě víc bodů než já, to je jakože o 40, ale to je teda hustý, no. On celou dobu se držel na vyšších patrech, takže farmil víc. A evidentně i sušenkoval, což tady jako kvůli žrádlu dává absolutní smysl. Takže to je jako moje velká gratulace a respekt, já to pak ještě okomentuju, ty všechny hráče, nebo třeba 10 hráčů, nejlepších na každém serveru, ale to teda posílám respekt, no. Tady byl lepší vlastně kdo, Moro a ten klip, že jo. Jo. A ještě mi možná dojde Knight. No, ne, Knight nemá, nechytá se. A Gilmák je úplně kde, 14. Tyve, Gilmák by mohl, ale on nemá ty maximální runy, takže to s tím varem nezapušuje tolik, no. Bůh ví, jestli se ještě skýne přihlásit dneska před koncem elevátoru. Klasika Gilmák. Tak velahub vždycky, Globersko. Co myslíš, že player přidá do další klásu, je mi to popravdě úplně jedno, ani nevím, jaký jsou možnosti. Čaukuky, tvé tutoriály byly užitečné, díky za ně. Rádo se stalo, jsem rád, že ty tutoriály pořád fungujou, i když většina z nich je starších prostě 2 let, tak pořád jsou aktuální. Většina věcí v nich. Sportovče, čau, už je ti líp, už jsi spravil od středy. Čas vyklikat staty, za chvilku jdu klikat tady Helevatoris. Proč si v Aréně neměl nějaké atrakce vylepšené, nemáš je platinové, ale jen zlaté? No to jsem měl na V45, protože to tak bylo levnější a na V45 jsem si první, já nevím ani rok a půl serveru třeba jsem neměl spolupráci, neměl jsem tady žádný houby, no tam žádný houby,
tak jsem to jel jako eko. Jel jsem jenom poslední tři atrakce, zlato a rychlost a skipy. Jinak zbraní je asi vždy lepší se třema mainstama než na všechno, co? Ne. Záleží taky na jakým levelu, ale když má ta zbraň na všechno větší rozptyl, jakoby poměr toho nejnižšího možného a nejvyššího možného damage, tak si myslím, že je zbraň na všechno klidně lepší. A nebo když má jakoby větší ten průměrný rozptyl, to co je v té závorce, nějak jako o hodně třeba, o 5%, 10%, tak to je zbraň na všechno rozhodně lepší. Jaký jsi level vůbec? Kde jsi začal hrát? No, na jakým serveru? Bych to taky pak ty rady trošku zefektivní. Já už na výdrž seru, není to optimální, ale je max inteligenci je zábavnější. Je no. Jakože já si myslím, že 200 000 výdrže je úplně dostatečný a to tak mají všichni ti mágové. Chosen má trošku víc, ale pojď, ale Chosen je nejlepší hráč český, takže já mám, ježiš, to je šílený kámo úplně. 600 000, to je crazy. No, Revel má podobně. Jo, pojedem full inteligenci. V45 revival. Gareth, dobrý večer, Zeric. Jdeš akorát včas na final push. Kámo, on už je čtvrt, já tady kecám 4 hodiny. Já potřebuji se ještě odskočit, abych se tady z toho nepochcel. Zelený jako ne, jako že by se Demon Hunter healoval i proti mágům, blbost. Demon Hunter je už takhle OP v tom, no, na ty začátky se roduje hrozně silný. Takže rozhodně ne, pokud jsi to myslel takhle. Příští elevátor dáte 9 mega na F16, Jirko nevím, bude záležet, jestli se klukům bude chtít jako pushovat. Zatím jim předvádala názor, že to možná jako trošku vypustíme, protože hrozně moc lidí je v tom. Skoro všichni, no, všichni jsou tam za stovky houbiček a mnozí za tisíce nižší. Takže možná to příště trošku vypustíme, no. Uvidíme. Ty kokos, 17 miliard. To je 17 statů. To už bude hezký upgrade. Takhle nakonec elevátoru. Kamo, viděl jsi, Rambony, to viděl jsi měli hrát Necromancera? Neviděl, nemám nejmenší tušení, jak tu klásu hrát, promiň. Jsem jako druida, jsem jako barda, nevím. Já jdu EU10, jo, to dává smysl. Jinak kdyby teoretický útok měli ty zbraně stejné, kdyby měli jako stejné, stejný průměrný damage, tak... Počkej, já bych to tak ilustroval. Kdyby ta na 3 staty měla rozptyl tenhle třeba, fakt malej, a ta na všechno třeba takovýhle, tak bych stejně řekl, že ta na všechno, obzvlášť na nízkých levelech. Ale pokud je ten jakoby rozdíl v tom rozptylu malej, tak bych bral to na 300, určitě. Jo, Gangstar to jede hodně na pána, no. V pořádku, Gangstar, tam actually si myslím, že Gangstara brzdí ta výdrž v tom elevátoru. Že už by potřeboval trošku víc výdrže, aby přežil, tak nevím, jestli jednu ránu potřebuje přežít, nebo jednu ránu přežije určitě, ale možná by se mu na nějaký patra. Podle mě proti mágům nepřežije dvě a tam by se mu to určitě hodilo, aby je dával. Ale nevím. Tyjo, to je hrozný, jak si... Ach, ty máš taky trošku nižší staty, no. To je lučišník nebo var? Zkusil bych klidně pozlacený to pivko. Pozlacený pivko. Zelený pozadí? Nebudete mít žádný pozadí, budeš mít modrý, jako průhledný. A to zhádám myslel, sportovče. Vypadá to celá hezky. Už jsem to říkal, chtěl aby se mu pozvali dva kamoše, který byli podprůměrný, tak a my jsme řekli, že ne, takže odešel s tím, že jsme mu to prej slíbili. Žádný velký drámo, no. Jakože, oplakali jsme ho, ale... Jako nebyl zas tak ani možná tak Chosen je tak silný, že by bylo jako stálo za to mít jeho a dva prostě nějaký špatný hráče s ním, ale Mikey TNT prostě tam ten trade-off byl nevýhodný pro nás.
A tam to vypadalo, že to prostě to byly jako postavy s celým nickem, akorát jiný číslo, takže to byly prostě, to hrál jeden člověk a hrál to úplně špatně a tak. To prostě, Boris hrál má, počkej, já to možná můžu ukázat, ale to nebudu ukazovat, na to není čas. Dobrý, odskočím si, hned jsem zpět, pustím vám jednu easy reklamku, když je vás tady krásně 315 a pak jdeme na to. Ej. Co to dáváš? Pozdě, Tardave, už jsem tu. Už jsem tu. 20 korun českých a 0 haléřů fronta dedav, potržítko kugajvoštit, potržítko kugajvoštit, potržítko kugajvoštit, potržítko kugajvoštit, potržítko kugajvoštit. Kugajvoštit, kámo. Skoro, no. Voštit. Pohodě. Neměl, tak jestli jste neměli reklamu, tak dobře pro vás. Mohli jste tady koukat a poslouchat songy v pozadí. Jinak díváš tady, jestli seš tady, předpokládám, že jo. Tak klidně mi pak ohledně nějakých rad nebo čehokoliv napíš na Discordu. Buď se přidej na můj server, odkaz je v popisku, a, nebo mi tam jako do DMs napíš a... Není problém. Tyjo, adblock to ještě funguje? Jsem myslel, že už to nejde. Ale YouTube Premium, kámo, to je livehack. Na tím se budu rozpílet ještě za 3 roky, to je nejlepší věc, to je nejlepší předplatný pro mě. Já toho YouTube sám konzumuju strašně moc. Mimochodem, v Rakousku jsou blokované stránky, takový ty pirátský, na kterých můžete koukat na filmy v Česku, takový ty Kukajta a podobné věci. Takže já jsem tady úplně izolovaný, protože jsem moc velký škrt na to, abych si platil Netflix a nemůžu se koukat tady na pirátský stránky, takže jsem včera jsem měl po dlouhé době 2 hodinky čas a chtěl jsem se vyknedlit, tak jsem vytáhl hard disk a koukal jsem se na film z hard disku. To byla velká zoufalost. Úplně jsem si říkal, chtěl jsem si jít na Dunu 2 do kina, tak jsem si říkal, normálně tyho si koupím na YouTube a podívám se na něj na YouTube. Za 100 jeden film, říkám, tak to ani hovno. Kdyby to stálo 30 korun to zhlídnutí, tak si to koupím, ale za 100 teda fakt ne. To jsem vytáhl hard disk a je úplně OG, jsem čuměl na filmy z hard disku. Neskutečný, pojďme na to. Je čas. Jinak, chvíličku, už to jako zverbuj a už ať kluci začnou pušovat, jo? Už si myslím, že je nejvyšší čas. No, Dominiku, ani ty VPNky nejsou levný, nebo jsou levný, ale musíš je koupit na hrozně dlouho, aby to stálo nějak rozumně. Já jsem ten, jo, Bender měl teďka slevový kód na Surfshark, myslím, nebo tu druhou, nebo na Nord, myslím, že Surfshark. A to stálo, a to, bych musel zaplatit 1500 a měl bych to na 2 roky, jo, nevím, jestli to budu potřebovat na 2 roky. Incomingu, vítej zpátky mezi Ekomastery, díky moc za podporu, pane. Piškote, ale houby jsou investiční, zhub je content. Ale hlavně já si ten Netflix nechci kupovat, protože já bych to fakt jako kdybych měl třeba
třikrát týdně 2 hodiny, že bych se mohl třikrát týdně podívat jako na film nebo třeba 2 díly nějakého seriálu, tak jo, ale já vím, že nebudu mít teďka čas další měsíc prostě ani jeden večer, protože budu furt v labu a nebo dělat YouTube, takže, nebo posilku, nebo cokoliv, takže mě se to prostě nevyplatí, říkám, kdybych na tom jako odkoukal třeba aspoň 20 hodin měsíčně, tak jako jo, ale to je absolutně nereálný pro mě, absolutně nereálný. Kupoval vozíky za auto na EU8, ale Netflix nekoupil? Ha! Je to tak? Priority, Denisy. Jo, to se možná hodilo, ale chtěl bych ještě sušenky zkusit. Jestli to ještě půjde s něma, abych... Když ono to asi už je zbytý. OK. Jestli tohle budou poslední sušenky, tak budou hodně dobře. Tardové. Ne, já to nechci poslouchat. Zlaté pivko pomohlo? Nice. Jako ony ty zlatý, hodně pomáhají. A nebo ještě změnit runy, ale to je teda jako hodně nákladný. Ale možná občas méně než ty zlatý, než hledat ty zlatý vylepšení, no, takže tak. Dobrý. On mi překliknul. Yes. Var. To ještě půjde, ne? Tardavé, ono ti to bez tak spadlo někam do kanálu, ten příspěvek teďka se nepřečte. Nepřečte. Ha! Bez tak, jo. HBO je nejlepší, teda jsem pozeral celé Gotko a to byly vzpomínky. Hej, já jsem ho viděl nedávno, já jsem ho viděl 2 roky zpátky, protože mě úplně minul, nebo ne minul. Jsem se na to nekoukal, když to měl ten největší hype, protože mě štvalo, jak to všichni hypujou. Takže tady jsem to viděl až 2 roky zpětně a to, mám to docela v živý paměti. Jediný seriál, který bych si netka pustil, který už jsem viděl, je Lucifer, kámo. Na Lucifera bych koukal ve smíčce od začátku do konce a furt dokola. To je prostě nejlepší. Rakouský plat, ne? Hoši, s vyšším platem nemůžete mít inflaci výdajů, jinak nikdy nic neušetříte. Takže rakouský plat sice ano, ale studentský nutno podotknout a to prostě, to není žádný argument prostě. To, že máš víc peněz, neznamená, že musíš utrácet víc peněz. Kámo, já tady kecám úplně chvilku a podívej, kde už jsem. Jak pán jedu. Funguje pořád to, když máš třeba otevřené 2 atrakce, tak ti obchodník hodí jedno z nich. Otevřené 2 atrakce. Jo, ne, nefunguje. Nice to meet you, nefunguje. Jsem si říkal, jaký atrakce, a už mi to došlo, že myslíš arena manažera. Nefunguje. Po 6. Jsi hodně God Enjoyer. Lucifer je nejlepší seriál. Ty budeš mít první LEGO game na F16. To je roztomilý, gade. A už budu muset asi měnit runy. Co jí to dáváš? Co platíš? Teď se děsím, který do něj to čte. 50 korun českých a 0 haléřů fronta dedav, tak ten donáte přečti doslovně ty, potržítko kugistrong, potržítko kugifírt. To bylo rychlý, Kugifír to čte rychle. Tak díky moc tady Davé dohromady za 150 korunek, ty 2 příspěvky. Příspěvek, až se někdy budeš chtít kouknout na film, ty chudínko, ale to vůbec není potřeba, hele. Já to využiju dneska na video, tak jo, už nepotřebuju vlastně. Chci zlatý nějaký jiný vylepšení. Takže bude to dobře využito, děkuju moc. Lucifer je bomba a God je overrated, mně se to jako hodně líbilo, ale... No, mi se to hodně líbilo zkrátka, ale není to, na Lucifera to nemá. Kdy plus minus bude sraz? No plus minus incomingu bude sraz v létě. Že jo, Míšo, jak dlouho ti trvalo, než to zřídla? Tak týden, ne? zavřela ve sklepě v létě na týden a 6 sérií uteklo jak voda. Bez tak. Do 3. série? Hele, 3. série byla nejslabší, no, ale pak ta 4., jak to koupil Netflix, tak ta už byla pak zase bombová. A 5. a 6. taky dobrá.
Kristýno, jako ta čtvrtá série byla úplně, to byla asi nejlepší byla první, druhá a pak čtvrtá. Tady dávaj prosím, když pošleš moc velký scam v tom alertu, tak ta paní, to je AI, vole, ona ví, co přečíst a co ne, ale zrovna Kugi Fear asi úplně nemusela, no. 450. patro, kámo. Yes. Let's go. Jako není ten push takovej, jak jsem asi čekal, že bude ty poslední minutky, ale... Čikony furt čeká, ty vole. Fuu, jsem zvědavý, jestli to dneska přihlásí, jestli není někde na dovči. Ale už jsme, já jsem se toho nevšiml, ježiš, já jsem to poměl oslavit. Už jsem překonal 200 000 elevátor bodů osobních. Nice. To byl předpoklad hnedka na začátku, velmi ambiciozní, ale tím, že jsem jel ty čokoládky vlastně hnedka od prvního patra, tak to mi podle mě hodně pomohlo. Ne, kámo, zlatý sušenky už mi nedávej, chci zlatý pivka a zlatý špenátky. Konzervovaný špenátky. Yes. Cookie Fear, přesně. Slušná progresi na se, ono tohle to k tomu vybízí, no. Ale pak, když už chceš to pak tak zažraná, že nejdeš ani do posilky, tak... Tak to už je pak... 50 korun českých a 0 haléřů fronta dedav, potržítko kugicloum, potržítko kugajvoštit, potržítko kugicloum, potržítko kugajvoštit, potržítko kugicloum, potržítko kugicloum, potržítko kugicloum, potržítko kugicloum, potržítko kugicloum, potržítko kugajvoštit. Potržítko kugicloum, potržítko kugajvoštit, potržítko kugicloum, potržítko kugajvoštit, potržítko kugicloum. Díky moc za 50 korun dalších. Nevím, jestli mi to zastojí. Ale asi jo. Honestly, asi jo. Navíc to sranda. Na seriál Walking Dead neviděl jsem. 465. patro. Snažím se, jde to pomalu. Můžu potvrdit, že pořadí vhodnosti tříd na elevátor je Mák, Luk, Var? A to tím myslíš jako kompletně všech klas, anebo jenom těch třech základních, Denisy? Hádám, že jenom těch třech základních, ne? Přesně, sportovče, Pepek námořník, pořádně. Jinak začal jsem asi to nějak z dokumentu, abych to sám viděl. Dáme si teďka gym pauzu a řeknu vám svoje výsledky v gymu. Víte, myslím, že mám členové ví, že jsem chtěl první 2-3 měsíce držet dietu a pak najet nějaký objem. Dieta se úplně nepovedla, zhubil jsem asi 3 kg za 2 měsíce, což je rozhodně méně, než jsem očekával a jsem furt jako dost vyprasený, ale jak teďka budu vlastně měsíc kuse v labu, tak jsem si řekl, že to je... Ta dieta se prostě bude dát dělat jako líp, když budeš moc chodit na ty procházky o víkendu a mít hodně pohybu a tak. Jsem si řekl, že teďka najedu do balku a poprvé za posledních 5 let cvičení jsem nikdy neměl kreatin. A teďka jsem si ho koupil, takže jsem mega zvědavý, jestli to na mě bude fungovat a jak případně. A mám plánovat jako čistý bulk, pěkně, nevím, 150-160 gramů bílkovin denně, cvičit 5x týdně, něco takového, uvidím, jak to bude vycházet, jak budu mít energii a jak to bude s tím labem skloubit. A chtěl bych to, asi to budu dokumentovat, sice jako... Prostě chtěl jsem to jet jakoby z podietě, jako velký dietě, jako zhubenýho na nějaký fakt jako dlouhý objem, což bohužel nepůjde, protože kdybych jel dlouhý objem, tak budu mít 95 kg, to asi úplně nechci. Ale tak 3 měsíce si myslím, vlastně než mi vyjede na ta pixla kreatinu, tak 3 měsíce si myslím, že podržím objem, to bude konec května a pak budu muset, kámo, si koupím kolo a budu, vole, jezdit tady kolem Dunaje jak drak, abych zhubil aspoň do července, no, aspoň něco. A když to pak ten kreatin vysadíš, tak ona ta voda z tebe odteče, takže to bude rychlý. Uvidíme, jestli to nám vůbec bude fungovat. Třetí série, 17. díl, už jsem to dal za pár měsíců. Tak se podívej reálně, podívej se na poslední dva díly té série, a tím nemyslím ten 25. a 6., ty jsou navíc, ale 23. a 4. Jenom na ty poslední dva, nic neunikne od té doby. A pak přepni na čtvrtou sérii, a to podle mě, to je delikátní. Kyou a Sukato se stal ekomástrem. Ty kokos. Já bych teda přečetl spíš Kyou i Sukato, ale Kyou, nebo jak to přečetl, je taky dobrý. Děkuju moc za podporu a vítej mezi ekomástry. Díky moc, chlape. Jaká šance ti dává Sofetools? Nevím, na Sofetools není čas. Ne, já nemám, nepovažuji za
vhodný ty SF tools používat na ten elevátor, protože si to sám dokážu jakoby vypozorovat, co potřebuju. No, podívej, jaký krásně mám koupenou inteligenci a na potřebuji přežít 2 rány a dát 3 kryty. Easy business. Není nad čím přemýšlet. A výborně. A to není podle donatu, ale podle toho, jaký ten donate je scam, ne podle výše donatu. 100 korun českých a 0 haléřů from Štěpán nazad, růže jsou rudé, na nuk se líš bobr, dlouhé a... Gryže. Kámo, co? Jak to přečetla? Mr. V obdaroval Denis členstvím Triard. Pane V, děkuju moc za členství pro Denise. Denis se stal Trihardem. Kámo, Denis má už víc jak 6 měsíců členství, jako brz do třeba jednou. Hezký. Růže jsou rudé, na nuk se líže, fajný bobr a gryže. Tam chybí ještě to k gryže, ale dobrý. Díky moc, Štěpáne, za 100 korunovou podporu. Díky moc, chlape. Micho, tady už je víc míš, takže Michaelo Foxfur, vítej na streamu a ahoj. Kolik měříš? 186. Výplata bude 15. No, budou mít chill streamy, ale legendárka začíná až 23. takže pohodě. už to ne, díky moc za podporu, ale myslím si, že už stačilo. Já zhubnu za týden 2 kila, ale to kvůli tomu, že jsem nemocný a jsem na dietě. No jo, Petře, tak, ale tam, že jo, to jde, ale i jako třeba, nevím, zhubnout 5 kilo za měsíc, právě třeba když vysadíš ten kreatin od tebe, odteče z tebe jako kopa vody, ale já jako spíš si myslím, že, nevím, já třeba na konci toho balku si myslím, že bych mohl mít třeba 91, 92, teďka mám 87 a pak pojedu třeba na 84, že budu chtít zhubnout třeba 8 kg, to a to bude, já fakt ty vole mám s tím problém, ne že bych žral prasárny, ale jim hodně, tak to, mám to rád to jídlo, takže to bude fakt, tyjo, zhubnout 8 kg pro mě bude tak na ty 4 letní měsíce, no, naštěstí už teďka, jak budu mít méně dovolené, tak bude méně chatíček, takže to mi snad pomůže, no, jinak tohle to byla vždycky strašná bída, protože prostě chatíčky s kamošima, grilovačky, pártičky, brambůrky, klastání a pak bylo 5 kilo nahoře, no, 3 kilo nahoře hnedka, po, no, 5 kilo po celých prázdninách možná. Jak staré máš itemy? Itemy tady mě netrápí, protože to dělá úplně minimální rozdíl, zbraň bych ocenil novou, ale bohužel nemám, no, Mára má lepší zbraň než já, ale úplně o trošku. Jakože fakt úplně oprt. OK, tak mám ještě pohodě zbraní. Má trochu lepší rozptyl, což by mi pomohlo, ale ne nějak zásadně. Fanny grille, ale jako 250 gramů bílkovin denně, kdo to má financovat, to je extra, to vůbec, to si myslím, že je zbytečný. 2 gramy na kilo. Tak když moc, tak 170, 180 a 250, to je úplně mimo mísu, to bych skrát posral s prominutím. Kolem Dunaje s ortopedem? Ne, kolem Dunaje na kole. Výhoda života ve Vídni, máš to po rovince. Abych si to kolo pak neprodal kvůli nákupu vozíku hub, to se nemůže stát. Patřik V, 0,99 centů, děkuju moc za podporu, nevím proč to neohlásilo zase donate, každopádně díky moc, já nestíhám kámo klikat a zároveň komentovat. Vás tady hrozně moc. 310 furt, neuvěřitelný. Fritzli, dobrý večer, čau. Kluci, neznáte nějaký cech na EU8, vyberou free to play hráče? Tak to nevím, Míšo. To, jako najdeš určitě, ale já bohužel nevím. To bylo hodně rychlý teďka. Takže, koho tam máme teďka? Jo, takže potřebujeme damage prostě. Damage, ideálně zlatý damage. Už neberu normální damage. Zlatý damage nebo zlatý špenát, nic mezi tím. Všechno ostatní je zbytečný vyjazování hub. Krása. A víš, jak to jde. I Varadám ještě. Ježiš, kámo, to jde úplně samo. Kdo seš ty? Mák! Ty vole. A jo, no ty, jasně, že na mága chci inteligenci. To jsem nad čím tady... No, krása. Nad čím přemýšlím? Sportovče, moje tělo se žádá permanentní přísun jídla, to je fakt, já s tím mám, já bych potřeboval podvázat žaludek, mám pocit, protože fakt žeru úplně jak prokopnutý, hlavně na večer, a to není úplně dobrý, no.
Bych úplně nejradši byl na tom kreatinu, do toho byl jako v deficitu, abych přibíral, ale zároveň hubnul špeky, ale to prostě už nejde po 5 letech cvičení, no. Můžeš mít jedno nebo druhý a zároveň se mi fakt nechce vejst nebo ten měsíc, kdy můžu fakt tryhardit relativně jídlo i posilku a být v dietě a zároveň jakoby nemůžu prostě jezdit na kole a chodit ven, protože budu v labu i o víkendu, že jo. Takže jsem to udělal takhle, no, ale pak tady je ta teda bude drsná v létě. To bude hodně bolet. Ale zase jsem si teďka řekl, a ještě nevím, jestli to dodržím, protože asi udělám ještě otočku v Brně, teďka o víkendu, ale řekl jsem si, že bych mohl dát suchý březen a dát to úplně bez alka měsíc, což už jsem dlouho neudělal pravdě, ale a to by taky jako hodně pomohlo ve všem, ale nějak se mi to, tyma, jestli, jako kdybych nejel do toho Brna, tak to dám, ale v tom Brně se asi neudržím, no. Tam to tam určitě nějaký drinčík klapne. Co máš nejradši za jídlo? Nevím. Svíčkovou. A to se teda jako neudělám, ale tu mám asi nejradši, no. A ty klasický český masný jídla, to úplně, ježišmarja, to je krása. Ale z toho se netloustne, že jo, tloustne, no, jako taky samozřejmě tloustne, ale já hlavně tloustnu z toho, když se pak rozežeru a žeru sladký, nebo pečivo. To je můj největší hřích, můj největší problém. Tak to bylo, to jsem mu vzal fakt hodně. Kdo to je, ty vole, ty mák? Ne, není var. To dáme na dva kryty, prosím tě. Se špenátkem, no to. Jak malinu jsem ho stlupnul. Zase musím přihazovat. A mě poser. To je extrémně drahý, no. Ty vole, ale pošujeme, podívej na to. Jako asi málo, kavočikony. Jo, už jede. Ty vole, on je dál než já, tak pozor vole, tady nedáleku se bojí s čikonem, to hodně rychle vyklikal. Se budu soustředit víc na hru, než na chat teďka asi. Luk, to dám na dva kryty úplně v pohodě. Čikon, jo, čikony už teďka, tak jsem si všiml vlčáku. A zároveň se jí napsal, začí skládačka, ta leží na každý skládce. To by byla hovna jak cíly, 250 gramů bílkovin, to si píšu vybili. Patřík ve... Jo, to je docela fajn. Ono na těch nízkých levelech, nebo do toho levelu 400, to jde hrozně pomalu ty staty, základní, a pak se to zrychlí, takže to je docela fajn, hele. Dobrý. Nejsem úplně mentál, ale teda nevím, co je tady špatně. Potřebuji dva kryty. Dva velký kryty, to musí klapnout. Chceme na final půjčit 30 houbiček? Tak, jako sneslo by to i víc, ale pojď. Pokud vám o nic nejde v cechu a nechceš to sfarmit třeba nějaký mazíčkovský žráda navíc, tak si myslím, že fajné. Gratuluji k 8 milionům, děkuji moc, je to o více jak 2 miliony víc, než jsme původně doufali, čekali a chtěli, takže neuvěřitelný kolektivní výkon. Assassin to dal, kámo. Raz, dva, ještě Revelant, počkej, Assassin už to měl, ale Nikolaj ještě mu zbývá 5 pater a Revelantovi ještě 5 pater. Tyva, Revelant dobře, to jsem nečekal, že Revelant dá. Kámo, jestli to Revelant dá, 400k inteligence, tak to podle mě bude vykoupeno krví, doslova. To bude krvácet z očí pak v té práci, aby to dohnal ty utracený peníze za houbičky. Ve Vídni incomingu se raz asi ne, hele, to by nás přišlo pár. Ale ani nevím kam, že jo. V Brně to easy, Cloud Club, pojíčka, a i když možná tentokrát by se mohli jinam. Ale pro aby se byli to uspokojení více lidi, i co chcou pít pivo. I když v Cloudu je teďka Plznička, to bude těžké, hele, už jsem tam. 465, podívej na něj. Ale ještě tady side quest překonat Chikonyho, takže to nebude takhle, ty vole, kámo, to je konec. Já potřebuji vidět, jestli, hej, přestaň mě kritovat, ty. Yes, přežiju dvě rány, kámo, to je nejdůležitější, přežiju dvě rány, takže tři kryty a mám ho, není problém. Kdybych nepřežil dvě rány, tak, no, aha, tak to možná pak, ale vlastně, já, moje stopka,
vždycky byla v elevátoru mágové, protože prostě tady vidíte, že mám jako HPček dost na to, abych od varu a luku přežil jednu ránu a dáme na dva kryty v pohodě. Tam mi chybí třeba jenom jako damage, jo? Ale ne HPčka. Ale dřív jsem měl problém s mágama, protože mi došly HPčka, protože jsem u nich už jakoby nepřežil dvě rány. Ale tím, že vylepšuju inteligenci, tak tím redukuju damage, takže nepotřebuju HPčka, potřebuju jenom tu inteligenci, no, takže to je jasná cesta na elevátor. Nejoblíbenější bar v Brně? Cloud Club, to jako bez debat. Já do baru moc nechodím, asi ne, no. To já jsem byl teďka student, jsem na bary neměl peníze. Ale teďka tam je kámo nějaký nad tím, na teda Kristýno, tam je nějaký bar nad Zelňákem, Kohyba Conti Club, nebo jak se to jmenuje, takový jakoby, že tam mají prostě doutníčky a nějaký asi dobrý doutníčky a vypadá to mega fancy, takže tam se možná podívám actually o víkendu, jestli budu v Brně. Jsem tam chtěl jít už minule, minulý jsem byl v Brně, ale nějak jsme skysli jinde s kámošem. Která z záchodových zbraní se ti líbí nejvíc? Lízátko, Jirko. Lízátko je top. Já už na to ani nekoukám, už jenom klikám. Tupě. Hej. No, tady mi... No, tak tady už chybí damage, že jo? Tady chybí damage. To byly dva velký kryty a prostě nestačí to. Tady už to chce jenom tu inteligenci, no? Ale dobrý, sidequest... Kamo, 240 tisíc, říkal jsem, že dám 30 tisíc bodů dneska, do toho mi chybí ještě tady tohleto jedno patro, tak pome. Tak co, kusí, bude ještě někdo nějaký push, nějaký hele, Nikolaj už taky, to tlačí ty poslední patra. Jako Gods of Light asi nedáme, ale myslím si, že druhý místo je naše. Revelen kliká jako život, že, takže neposílá patra. Revelen, kdybys měl chvilku, tak to se můžeš hodit, ještě máme 15 minutek na nějaký doklikání posledních pater, takže... Takže to pak ještě stíháš. Aha, ty jsi to poslal teďka, promiň, jsem retard. 8,2 máme my, jasně, Horizon má, ti už skončili, mají 8, God of Light mají 8,4 a End má, ty nemají ani 8, jo? Takže to bude úplně suverénní druhý místo, kámo, 200 tisíc na God of Light, safra. A to jako je to hrozně moc, jo? Tady, jak dlouho tady pušujeme finálně a uhráli jsme 200 tisíc navíc, to je prostě, to už nešlo udělat o moc víc. Hezky, yes. Chlad. OK, tak dáme ještě oheň. Hele, jedem na rekord, teďka už asi o nic nejde, ale jedeme na rekord, setupujeme rekordy do příště. Hele, do příštího elevátoru pojedu jenom inteligenci a budu mít novou, snad mi padne nová zbraň z legendárka o Velikonocích a hoši, dáme příští elevátor 500. Kolik skinu nakliká základu? Tak 20 tisíc. To znamená, že budu mít tak třeba 350 tisíc inteligence, no tak to ne, to potřebuješ minimálně půl roku, abych dojel elevátor dokonce. Tyve, Nikolaj už tam taky zase je, nice, oheň. Tyve, to je strašně drahý, kámo, to je strašně drahý, kolik je, 12 hub jsem tady nechal, a to bývalo i hůř. Jakmile to je mák, tak jsme, jakmile tam bude mák, tak jsme asi v háji. No, jakmile tam přijde první mák, tak jsem v háji, protože už hodně nepřežiju dvě rány, ale kdybych šel do HP, tyve, 20 mega, nice. Mák, tak to je konec. To je konec vážení, protože mága už nedám. Schválně si to můžem ilustrovat. Najdu zlatý pivko, když už jsme tady nechali tolik. A ukážu vám to, ale já už hodně nepřežiju dvě rány, podle mě. V žádném případě. Potřebuju inteligenci, kritik mě nezajímá, protože potřebuju mu redukovat i damage a zároveň sobě ho zvyšovat. To nepomůže prostě, no. Prosím, já chci ukázat tady lidem, jak důležitá je síla inteligence, teda ne síla, jak důležitá je inteligence. Mi to nedá, kámo, ty zlatý pivka. To je šmejt. 3 zlatý špenáty mi tady dal, ale pivka ani jedny zlatý nebudu, jo. Ty seš fakt. Já tady chci ilustrovat. Ne, já jsem takový pes, to je hrozný. To prdele, tak dalších 50 houbiček, no. Kurva, jo, dobrý. Sorry. Bezejmínku, ty máš ale větší staty než já, ne? Fakt? Na 465 stopka? To mě překvapuje. Přežiju kritik, ale to je mi úplně k ničemu. Kamo, tam jsou 3 zemský jablka. Můžeš prosím nekritovat? Nemůže, vole. Nemůže, je to mák, nemůže.
To už nevychází. No jo, no. Už to nevychází. A prostě pomohla by mě proti němu inteligence. Protože bych mu redukoval víc damage, že jo? A zároveň by mě pomohla na damage vůči němu logicky a zároveň by mě pomohla na damage na vary a luky, protože to je to, co mi chybí. Takže ano. Ano. Výdrže mám actually víc než dost. Gangstar. Tohle by mi asi stačilo. No, to je trošku málo, ale možná by to fakt stačilo, abych přežil jednu ránu. To mi stačí od těch varů a luků. A ty mágy by to bylo málo podle mě. Podle mě se na tom teďka jakoby výdrží mám tak akorát a potřebuji tu inteligenci, no, teďka rašovat, pokud bych to chtěl dokončit co nejdřív ten hravátor. Kámo, nejnižší level, který dal stínýho dia, než ho pak zdala František Vališ, a pak nejnižší level, co došel nakonec hravátoru. Ty vole. Tady setupuju novej cíl do roka a do dne dojít do konce elevátoru, pokud to teda nestíží, doufám, že nestíží, a být nejnižší level. Já se bojím, že kámo, brzo už přijde to z obtížení elevátoru, ale, nebo přijde další patra, no, jedno z toho. A doufám, že ještě ne, abych to mohl dokončit. No, to je konec, ale to je hotový. Nepřežiju dvě rány, končím, finito. 469 porazil jsem Bezejmenka o 4 patra, porazil jsem Chikonyho o 4 patra, teda ten ještě může pušnout. A celkově 6. o pár bodů pod Asasínem, ale myslím si, že 6. místo, na to, že levelově jsem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 37. level, 38. level, ne, tady ještě Fritz, 6. 7. s Fernandem a 6. tady v elevátoru, dobrý. 210 000 bodů, to je neuvěřitelný, to je fakt hodně. Ty kokos. 50 takových kugiů a máte 10 milionů bodů. Extrém. Zdravím, příjemný večer, věřím, že jsem přišel do zajímavého ledoku, kam to záznamu radíme. Jasně, vítej na streamu, i tobě hezký večer a rozhodně stream za to stojí, takže určitě pak koukně na záznam. Tak, nepokazil jsem to. Incomingu vím, ale nechtěl jsem tady hlásit ve velkým, protože bylo by hezký dodělat 25 000 subů nějak kolem mých 25. narozenin, který budou cirka za měsíc, takže taky hezký spojení. Bych udělal normálně YouTube oslavu. Oslavu s lidma z YouTube, to bylo dobrý. Kolik má nejslabší člen? Fritzli, myslím, ne? Nejslabší. No, bohužel. Fritzli prostě mu staty nestačí a nemá 100k, ale jinak, kámo, nesmyslně dobrý výkon. To je fakt, jakože i ten Fritzli vlastně na to, kolik má statů, tak je to úplně nesmysl, kolik má. Máš jistý, že je mák, actually. I tak prostě mít 100 000 s takovýma statama je, nebo skoro 100 000 je nesmyslně dobrý. A ostatní jako perfektní, jako je to fakt mega vyrovnaný, fakt jako extrém. Jako to, že Fritzli, Chuck, Havraspar, Kraken, Honzek, Novák mají prostě, že jo, dohromady třeba 230-240k statů a mají půlku bodů, co nejlepší hráč prostě na českých serverech, The Chosen One, tak to je extrém, no. Ten hravátor je fakt hrozně moc o kolektivním výkonu. Tak. Tady už jsem na konci. Ne, Matěj, zlatá výdrž by mi zase ubrala damage a nevza a nedal bych ho na 3 kryty, takže nepomůže. To jsem slyšel, Kristýno. To jsem slyšel, tady ten bar, Yume bar. Není to nějaký bar s kočkoholkama náhodou? Zní to tak. Jseš na nule? A Lukášek skončil. Zavara. Čekaj, to hledám tady. Ty kokos! To jsi udělal hodně, od té doby, co jsi říkal, že už se nemůžeš posunout. Dobrý. Hodně dobrý. Má cenu, že si šetřit odměnu gem z elevátoru kvůli vylepšení úrovní dolů nad drahokami? Ne. Protože jsme si nějak shodli na tom posledně, že se to jakoby, ten drahokam už se ti vypočítá v momentě, kdy ten elevátor skončí. Takže podle mě ne. František Vališ je na poli 777 z fůze 18, nejlepší gold hráč. Tě v helu taky překonám pak? Na to si nemyslím, hochu. S Lukem ani kulový.
Přesně smrtoště, přidají patratním, vyrežují víc hub, přesně, taky si myslím. Ty vogo. Takže mám přes 8,25 milionu tokenů, to je extrém. Woo! Druhý místo světově, kámo. Těším se na tu tabulku, až bude hotová, až tam budeme zářit hvězdy. Hvězdy září v září. A my už v březnu. Hezký Kristýne. A já nad váma ještě ten jeden český cech, ne? Ten československý, taky. Ten, co vede Sobol a Tegrtko. Rozesli Němce na EU5? Který myslíš Němce? Jakože tady ty gorsy, no ty jsme hrozně přijeli, no. Ale už si začínám pomalu na příští hravátor věřit na ten order, ty vole. To je fakt blízko a je to jenom o aktivitě všech členů, vůbec ne o tom, kolik mají hub. Nebo kolik do toho už hub dali. Nikolaj Zarec, čau. Už jsi to dotankoval úspěšně? No jo. Takže 3, co dali maximum, Revelen zatím to vypadá, že skončí úplně těsně před branami. Gangstar došel tam asi už, pak asi už neměl HPčka, ty mágy, nebo nevím. Každopádně taky skvělý výkon, Numenor 483, Chikony 465, ty, to je šílený. Monkey Punky dal 450, wow. Přímo plný pepa 453 s varem, ty kokos, na ledopise 98, to je taky šílený. Tady až sedlo, kámo, to jsou výkony, bych tady každýho jednoho mohl jmenovat, protože, tady můj skrytej poklad Murloka, 426, patrona 534. levelu, protože to je naše tajná zbraň, goldová, takže, kolik máš ty, Františku, hele, jsem teď s levelem 515 na 443. patře, podle 530-540 ten hell taky dokončím. Ty jsi blázen. Podle 530 dokončím hell. Wow. Tak to seš jako docela podobně na tom, jak Murloka. Kde je? Zase jsem ho ztratil. Ne, jsem ho ztratil. A to má o hodně místo než ty. Hustý. Ale myslím, že ty to úplně jako... Asi by se tady ještě popušoval o pár pater, víš, kdyby jsi hodně chtěl. Ale zbytečný. Aha, takže ty jsi myslel jako, tak počkej, v jaký Němce? A Tanet je mezinárodní? Kapitán Tuny je Němec? Asi jo, co? A dobrý, jako ze třetího místa jsem dát první cech, hodně v pořádku. Jsem si vůbec nevšiml tady ty konsekvence toho vývoje, abych nepoužíval zbytečně složitá slova na jednoduchý věci. Hodně dobrý. Tady žádná změna ne na EU8. Tady to je jasně daný, no. Taky skvělý výkon. Gilmák se na to vykašlal. Kámo, Gilmák bude smutný, protože mu bude chybět žrádlo. Tady z toho do toho posledního puše. A ne, on pušoval dneska. Ale už asi nemůže víc. Okej. Var rip. Jaký game dostanu z hele? 655 si typuju. 655 si typuju. Cože? Kristýna, v jakým seš cechu? Nejseš s tím Sobolem a Tegrtem, že ne? Nebo seš? No, tak jsem možná top 4. Hezký mamarmane. Dobrý PVčko, 120 tisíc to vypadá hezky. To je jak 120 tisíc, jak 120 na bench. Posilce. Tam bych se chtěl někdy dostat. Chtěl bych si to ochutnat, ale to je asi moc na mě, nebo nevím. Chtěl bych stovku, nevím, promiň, že jsem k tomu tak jako switchnul, ale to číslo mě upoutalo. Chtěl bych tak stovičku dávat na bench v sériích, jakoby pravidelně na tréninzích a 120, ty vole, jednou si na to šáhnout, to by bylo hezký. Časem možná.
Hezky. Kolik je u vás Poláků, teda kolik je u vás Čechů, Fanny Grille? Tak 3, ne? To je spíš hodně Polsko a možná teda trošku Německo. Dobrá práce. Germák to stíhne za ty 2 minuty? Ne, on hrál, akorát už to asi do toho Vara nejde dál, no. Sladký domov se jmenuje, jo? OK. Máte nějaký kamarádský cech, jo? Darkariusy. OK. To bude to mít dobrý odměny ještě za 16. místo. Gratulka. Na F2 jste první, ale jen 4,7 milionů bodů. No, oni ty první fúze nebyly tak silný, protože sice slučovali hodně serverů, ale hrozně moc mrtvejch, takže to si myslím, že je hodně hezký. 1 minuta? Už je konec. Jsem rád za PR 80 kg s mojou váhu 60. To už je jako hezký poměr. Nevím, jak dlouho cvičíš, ale jakmile benchuješ více, jak vážíš, tak to už je hezký. Ty kokos, jenom 150 tisíc nám chybilo na ty první Němce. Ty kokos, tak blízko. A oni ani nepřekonali ty end fakt co si nepřekonali ani 8 milionů revele, ne? Tak to bych byl naštvaný jak svině, tak blízko. Že jsme 3 cechy, který překonali 8 milionů, jo? Ty vole, hezký, ty vole, fakt neuvěřitelný. Pojďme na to. Přesně tak Tomáši. Ono jako i ty 40 a 40, který já dohromady 100 na tom benchi, tak je fajn. Na dřepu bych chtěl dávat 140. Abych si tam dal ty 320 a byl spokojený. Takže EU8, druhé místo vážení. Hodně surovin. Early to claim. Aha. OK. Kamo, nemají to zabugovaný. Mají. Mají. Ha. Ano, hele, je jedna z legendárka. Hele, grafik musí dělat 6. skin pro Tunyho a pro Zombieho, takže už nezbylo na novou bednu do elevátoru. Tak nic, no, tak se nepodíváme, jaký mám drahokam. Kamo, počkej, já to tady naklikám a určitě jim to zabuguju a pak dostanu 1000 odměn, vole, podívej na to. To je ono, jasně, nekecej, znova, zajímá mě. Kamo, pak tam budu být naspawnovaný ty těch 8 legendárních gemů a zabanujete mě, že jo. Chikony, to jsou tyhle, teďka tady klikám ty Chikonyho drahokamy, jo, hele, jakmile se to umožní vybrat, tak vám říkám, že budu mít 5 drahokamů v inventáři, určitě. Teď, kamo, teď celý ten inventář zaskládaný těma legendárníma gemama a já, že OK, asi mám problém. To je konec, hoši. Nic! Odměny nebudou. Snaha byla, ale odměny ne. Ne, druhý místo na Marmané. To jsem absolutně nečekal na začátku. Takže 8 266 653. Druhý místo celkově na světě. Ty kokos. Revelem, kámo. To je mě je tak líto, že se to nedotlačilo nakonec. Tak příště, no. Příště už s přehledem. Možná bych v tom případě, nevím, jestli potřebuješ nějakou výdrž, možná asi ne. Asi už jenom inteligenci, no. Máš Demon Hunter Berry? Jo, to je asi dobrý výkon, to si myslím, že je v pohodě výkon. Tak, tam je to hodně vyrovnaný, no, když jsi free to play, kolem tohle bylo 300 až 370, skončíš většinou relativně podobně. Na dřeb bych chtěl 240, to bych byl spokojený, ty vole. Takový ambice já nemám, hele, takový ambice já nemám ve dřepu. Mně stačí, když nebudu mít nohy jak párátka, což teďka ještě mám. Ale 243, bych se pod tím zlomil jak prak. Ohnul jak prak. Kámo, 10 000 gem, to bych vypálil oči všem, no. Ten rým, viděl jsi to? 10 000 gem, vypálil bych oči všem. Taky divný, jako, co znamená, jako vypálit oči z důlku. To je hodně drastický přísloví, nebo prohlášení. Hele, škoda Globersko. Je to, jo, ale
Oni kdyby viděli, že jsme těsně, tak oni by zapušovali ještě víc, no. Tam si já nevím, co šlo, hej, fakt, z každej z toho cechu byl na minimálně dvoustým podlaží, ale většina nad třístým podlažím hned první den nešlo podle mě víc. Jakoby mohlo to asi víc lidí jít jako přes sušenky, jo, ale to by, no, přes čokoládky a mít víc z toho žetonů, ale to by se stálo prostě ty lidi o strašně moc víc hub, takže já jsem úplně spokojený. Předčilo to moje očekávání absolutně a jsem naprosto s naším výkonem spokojený a ne, ani bych jako neměl větší ambice. Myslím si, že naopak už teďka budeme na tom každý elevátor hůř a hůř, i kdybychom jeli naplno, protože ti Němci se pospojují podle mě ještě do příštího elevátoru. Nebo ještě nějak posílí. No, 9 milionů, hele, to si myslím, že ne. To možná nějaký německý cech, ale myslím si, že mi ne. To je moc velký rozdíl na 3 měsíce. Jakoby, museli bychom udělat hrozně velký progres za 3 měsíce a to neuděláme. Top 2 je hodně v pořádku, no. Tak co, boys? Než si vyzvedneme odměny, dáme 200 lajků. Podle mě si nemůžete vyzvednout odměny na svých postavách, protože tady není ještě 150 tady je, tak to není vůbec špatný. V píku 350 lidí, hezky, hezky. Takže stejně lidí, jako na úvodní pušování. Mám vás rád. Jsem rád, že vidíte, co je kvalita. A co je zajímavý content. Když dneska jsem tady to hodně prokecal, musím říct, nebyl takový jakoby hard focus, jako vždycky, ale vždycky právě bývá málo lidí, takže se na to mám jakoby čas soustředit. Teďka jsem musel aspoň část z vašich, aspoň členské komentáře přečíst a odpovědět, takže dáš mi to, bráško? OK, hello there. Takový average. Ne, je lepší než ty ostatní, nice. Takže nejlepší drakamec zatím. Podívej na něj. To je fešák. Mně už chybí jenom dva? Aha, OK. Tak klub tam. Ne, počkej, do helmy, jak je nahoře. Jak se výjímá. No jo, to je krása. To je krása, už jenom jeden boys a jsme full Lego velký. Nějaký golgíky využiju a ty vogo. Hodně surovin. Hodně v pořádku. OK. Díky, Revelene, díky. Napoli je nejdisciplinovanější nejen hráč, ale i člověk. Jeden z nejdisciplinovanějších hráčů a lidí, jaký znám, takže toho na ty goldy jen tak neutáhneš, no. Benče o technice, mám 150 kilo, na váze jsem 77. No, říkám. Franček prostě, on nejede jenom shakesy, on jede i posilku a jede ju tak jako o třikrát, no tak to by se musel, kdyby se viděl na srazu, tak bys to pochopil, to je hustý, jako benchovat dvakrát víc, než vážíš, no přibližně, to je strašný. A ty jenom přijdeš a hnedka všichni vidí, že v té posilce jsi pečenej, vařený. U mě je to pořád takový ještě, že musí chvilku váhat, jestli jsem v té posilce vůbec někdy byl nebo ne. Tak. Říkal jsem 655 a máme? Ty vole, já jsem chtěl říct 650 a pak jsem říkal 655, že mi určitě nepadne zaokrouhlený a on fakt padl. No jo, tak hele, nebudem to overfinkovat, vyměníme prostě nejslabší tady v pásku. A tak. No jo. A mě teď čeká ještě natáčení videa. Ty vole. A dobíjení hub? Ty vole. Ty vole. Tady bych podle mě měl zůstat, kámo, 36 legendárních drahokamů minimálně za ten výkon. A jako ty goldy jsou docela v pořádku, no. Dva stejný, jo, mám nejlepší, ok. Už jsem tady nahodil právě nějaký drahokamy nový. Na ten elevátor. Ale ještě mi tady pět chybí, no, z těch nejnovějších. A to jsou teda masterunti, musím říct. Kdyby mě padla zbraň nová legendární, tak na ten bych výmul, určitě. No! Spoko! Co si budem, jsem spoko. Hele, ty Twitch dropy tomu hodně pomáhají, no. Ježiši, já, no, hlavně free to play hráčům. Já bych, kámo.
Jako co si budem, chtěl bych Twitch dropy, ale nechci kvůli tomu chodit na Twitch, takže jsem asi docela válízl. Já chápu, že byste taky rádi koukali, jestli na nějakýho Čecha při a zároveň toho farmili Twitch drops, ale já to asi nebudu, protože já bych nemohl streamovat třeba třikrát denně, aby to bylo nějak efektivní. I kdybych ty dropy měl, což by trvalo třeba půl roku, než by mi je dali, možná by mi je nedali ani, takže budete muset hold pořád koukat na stlumenýho zombího. Počkej, křelíčku. To je, co padlo tobě? Neviděl jsem, nic co jsi předtím psal. Lego podzemko bude neocyklone za 3 týdny. Za 2 týdny bude v pátek fúze 22 a za 3 týdny už bude legendárko. Takže snad se vykopu z labu a budu ochotnej, nebo ne ochotnej, budu schopnej, bude mi umožněno vám něco odstreamovat z něj. Hlavně na S15, EU5 to bude jenom grind, ale na EU8 to bude chtít ještě naposledy full nový Lego. No ne naposledy, ale prostě to actually využiju třeba na nějaký podzemka. Já mám důl 25, Pavle, mám důl 25 tady. Takže tak. Františku, možná bychom mohli dát někdy trénink. Já vím, že jsi jako v Praze, to je trošku nereálný, ale bych se docela přiučil na benchi techniku, protože já jsem asi tam hodně marnej. Já to jedu všechno přes prsa, takže kdybych měl jako fakt vychytanou techniku, tak si myslím, že bych se už mohl začít blížit těma 120, no. Těžko říct. A to asi ne. Ta stovka je pro mě zatím limit, no. 105 jsem dal, myslím, nejvíc. Fakt, Matěj, máš 2000 drahokam a první 2000 plus? Tak, to gratulka, to je moc hezký. To bych dal do zbraně, abys tam výjímal a lesknul. Dvakrát první místo, jednou druhý a jednou třetí? Hezky. Umíš si vybrat cechy, Garej, Máme teda první místo, žádný místo a druhý místo. Hele, tady na EU5 to postupně dotlačíme na to třetí místo, abych měl všeho chuť barevných pozadí. Ale bude to trvat, no. Na EU5 je obrovská konkurence. A my jsme jenom eko. Padl ti slabší game jak minule, ale minule ti padl nejslabší, co šel? Tak to byl blbost, ne, sportovče trochu. Hezky, Denisi. Dobrý. To pomůže, nevím, jestli jsi tam musíš dungeon stopu, ne? No prostě ty nejdeš dungeon stopu, nebo jedeš? Na těch free to play postavách. Jak jsou všichni online? No, jako dobrá aktivitka, no. Tady ne, tady. Jako, je to hodně lidí online, no. Protože chaty jedou, no jasně, ach, ne tolik, jak jsem čekal. Tak, je potřeba to oslavit. Tady vůbec nic, kámo, je upitka. Pak musím něco napsat. Ježiš, já zase musím psat cechovky všem, že jim děkuju za spolupráci a nechci už psat cechovky žádný. Kurva. Cvičím 7x týdně ruce, jsem pákař, bench jen for fun. 7x týdně ruce. To by i teoreticky bylo neefektivní, ne, cvičit páku každý den. Ale jako fajn, jako být pákař a jen tak for fun si dát 150 bench na 77 kg váhu je šílený, jo. Proč teda stahuješ na 65, když jsi pákař? Tam se to tě oslabí, ne? Nebo tam jsou taky nějaký váhovky? Já se omlouvám, vůbec o tomhle sportu nic nevím. Static hold z celá 120% tvého aktuálního PR a potom jako silného, ať těch 120% táhá nahoru, vždy pomalu dolů a ať ti spod vytáhne činku zpět nahoru, vystřelil mi to bench ze 100 na 130. No a jsem říkal v tom Rakousku, takže tady to je trošku na houby s sparingama. Ale díky za tip, Fanny Grilla,
Díky za tip. A gratuluju, tak jako to je, to, jako jestli to ti to vystřelilo takhle bench třeba v horizontu půl roku nebo ještě míň, tak to je teda šílený progres, to je hustý. To mě mrzí, Jirko, ale i to se občas stává, no. Je to prostě normální legendární gem, není tam žádná, není, nemá být nějak lepší. Free to play dungeons to fakt ne, já chápu, chápu. Už mi to došlo. Vím, mamička, další videjko, krom středečního streamu, to bychom tím mohli ukončit dnešní stream, že? Ohlášením dalších videí. Ok, já jdem, jsem rád, že jsem dal ten final push třeba mi jako free to play. Díky moc, Globersko, že jsi tady byl, měj se hezký, hezký zbytek večera. Do soutěže, ok, ok. Tak to Funny Grilla je neskutečný progres. Každopádně, já si dám asi teďka večeři a pak půjdu teda ještě, už jsem jako docela vyfluslej, musím říct, ale půjdu ještě natočit to video. Zdolávání stínýho Janka Kladiváře a určitě tady i nějakých podzemek městských intrik a Atény, takže to vyjde v úterý a z EU 8. Pak bude samozřejmě stream z normálně, že jo, klasika, chillová rutinka ve středu, zase od 8, možná od půl 8, uvidíme jak to stihnu, ale budu v labu, takže asi spíš od 8. A pokud určitě chci natočit z F16 ještě porovnání těch jakoby tu tabulku nejlepších cechů, až to někdo jako se sumíruje, i když jako víme, jak jsme dopadli, tak to nějak okomentovat, tak nějak jakoby se tomu věnovat celý jedno videjko, ale nevím, kdy to bude. Nevím, jestli to možná ve čtvrtek bych to natočil, takže by to vyšlo třeba v pátek ráno. Nebudu na to spěchat. Budu to teďka mít hodně. Nevím, jestli ještě pojedu o víkendu do Brna nebo ne. Rozhodně vyjde EU8, rozhodně bude stream a možná bude. Možná bude v neděli hodnocení postav členům. To jsem chtěl udělat vlastně v neděli. To dám vědět v komunitě, když tak. Takže to jsou takové plány krátkodobé. Není tam ještě 200 lajků, tak ještě než odejdete, tak prosím ten lajčík. Už to padá, už všichni odchází. 170 lajků a tak dohrabem se tam potom ze záznamu. Smeky, čau. Dobrý díko na EU8, taky gratulka Michale, hezky jsme to potahali. Runy, jakože je tady, jo tady. Takhle jsem na tom s runama, už je čas obětovat. Teďka za 21 minut obětu. Ok, Funny Grilla. Vyzkouším. Teďka to snad půjde i s tím kreatinem konečně. Přiberu nějakou hmotu, vodu do svalů a roztrhám to. A klasika, Smeky video, takže jakmile skončíme, což už končíme, tak běžte ke Smekymu mrknout. Bude zase nějaká EU10, co? Ok, já už taky končím a říkám, půjdu ještě točit to video, takže to mám ještě docela hodně dneska večer. Děkuji vám moc za podporu, děkuji vám moc, že jste tady byli, doufám, že jsem vás zbavil, což hádám, že jo, když jste tady vydrželi do teďka. A tohle to byl zase velký finální pušování, myslím si, že F16 je důstojná náhrada za V45, což se mnozí obávali, tak si myslím, že dneska vůbec nechýbila, už takhle to skoro 3 hodiny s mým kecáním, takže tak. Takže jo, vidíme se v týdnu, mějte se fanfárově a tak, ať se vám daří. Zatím. Ciao.